zástupce i mužů, i když je jich málo, tak věřím, že i pro ně to bude přínosem, ale protože naprostá většina je žen, tak je možné, že se občas zapomenu a budu více mluvit k maminkám, tak se předem za to omlouvám. Tak já děkuji i za to představení. Já jsem primárně ženou a jsem za to dneska už konečně hrdá. A ta cesta k tomu, abych byla ráda ženou, tak byla dlouhá a začala skutečně v tom dětství. A tohle možná sdílení toho mého příběhu bude důležitý pro vás, pro všechny, protože pokud my chceme vychovávat nebo provázet nebo být dobrou mámou našim dcerám, tak je nesmírně důležité tu dceru provázet opravdu od začátku a vědět, že máme dceru a přijmout to, protože když mě třeba čekala moje maminka, tak ona si přála syna. A bylo to proto, že jsem měla už starší dceru, teda ona měla starší dceru, já starší sestru, která měla problémy s zdravotní a oni řekli, že když bude mít syna, tak ten syn tady ty problémy mít nebude. A já jsem vyrůstala v zvláštním pocitu, že jsem se neměla narodit jako dívka a bylo to pro mě hodně těžké. Celé dětství jsem byla v tom, že jsem nosila krátké vlasy a chtěla jsem být kluk a záviděla jsem klukům a často mi i říkali, to je milý chlapeček, protože jsem skutečně vypadala jako kluk. A toto téma toho, abych byla skutečně ženou a našla v sobě to úžasné, co to ženství přináší, tak mě trvalo mnoho let a myslím, že až můj muž mi trochu jako pomohl s tím, že jsem začala být hrdá na to, že jsem žena a pak samozřejmě to, že přišly moje děti a porody a to všechno s tím spojené. Takže to na úvod, protože to ženství, to začíná úplně někde už u maminky v bříšku. A je fajn se tak jako zamyslet, jak jsme vlastně přemýšleli v době, kdy jsme čekali ty naše holčičky, jaké tam byly ty naše pocity. A díky Bohu se všechno dá zpětně očistit, opečovat a podpořit naše dcery k tomu, aby byly hrdé na to, že jsou holky. Protože my vyrůstáme ve světě, kde takový ten no sex, jakože nemáme, že bezpohlavní, že zejména ti dospívající chtějí všichni vypadat stejně, tak ta podpora k té individualitě a k té jedinečnosti a i k tomu ženství mi přijde úplně zásadní a byla bych ráda, aby dneska to bylo hodně o té podpoře, že máme dívku, holku, slečnu doma a jak ji vlastně podpořit v té cestě, aby ona byla ráda tou ženou budoucí. Takže proto ten název od dívky k ženě, protože to je téma, které mě hodně provází a já přednáším i na školách, přednáším od malých holčiček až po velké slečny a věnuju se teda primárně dospívajícím, ale začíná to už u těch malých dětí. Sama mám dneska už 16-letou dceru. A když jsem jí řekla, že budu mít dneska přednášku na téma výchovy dcer, tak se začala smát a říkala, mami, to si snad děláš srandu. To teda nevím, jako co jim tam budeš říkat. Takže ona je mojí obrovskou učitelkou a já vlastně opravdu rostu na tom vztahu s ní a to nemyslím teď jenom v tom emočním, jakože rostu, protože občas mě vyvádí v šílenství, ale v tom, že se učím skrze ní obrovský moc o sobě a to myslím, že je ten základ, že pokud chceme, aby naše děti a naše dcery byly úžasné lidské bytosti, tak musíme primárně pracovat na sobě. Takže já začnu, dám nějaký základ toho konceptu, který jsem si tady pro vás připravila, ale budu nesmírně ráda za ty vaše dotazy, protože jenom tak budeme moct ty 2 hodiny využít opravdu pro váš prospěch, protože těch témat je tam samozřejmě hodně. Já jsem to rozdělila, jak už jste možná zaznamenali v té anotaci
Trošku jsem vycházela ze Steinera a z té waldorfské pedagogiky, ale taky z genových klíčů od Richarda Rooda, který pracuje právě s tím, jak se naše děti vyvíjí, jak my se vyvíjíme a jak nás to ovlivňuje. Takže jsem to rozdělila na ty sedmileté období, to je 0 až 7 let, 7 až 14 a 14 až 21. A v každém tomto období my máme jiný úkol, nebo naše vývojově máme jiný úkol, co se máme vlastně v tomto období naučit, ale protože žijeme ve světě, který není dokonalý, není ideální a ani my jako rodiče nejsme dokonalí a ideální, a já myslím, že to je dobře, tak někdy nám tam ten buď systém nebo společnost nebo i takové to, že my máme své nějaké zranění a traumata, tak nám vlastně podkopávají ty základní principy, které máme v těch obdobích naplňovat. A takže úplný základ, jak to rozdělit, určitě bych se chtěla chvilinku věnovat znovu i tomu těhotenství, protože my tam základně ovlivňujeme vlastně vývoj těch našich dětí. A u těch holčiček je to zajímavé. Představte si, že čekáte dceru. A ta dcera už v tom břílohu a má vačníky. A ona už v tom bříšku má zárodky vajíček, to znamená, že vy vlastně čekáte už rovnou svoje vnouče, což mi přijde naprosto neuvěřitelné, protože opravdu to ladit se v tom těhotenství na ten posvátný stav, na to, že určujeme budoucnost našeho rodu, ale vůbec celé společnosti a že čekáme nejenom naši holčičku, ale už tam je i zárodek toho našeho vnoučátka, tak na nás klade obrovskou zodpovědnost na to, jak vlastně projít tady tímhle obdobím a jak využít ten čas k tomu, aby jsme dali maximum tomu našemu dítěti v rámci jeho vývoje, aby jsme mu dali ten prostor tomu, aby mohlo být jedinečné a aby mohlo se projevit tak, jak skutečně potřebuje, aby jsme mu prostě nezablokovali. Když se to stane, tak se to stane, to vůbec nevadí. Já vám řeknu pak můj příběh, co mně se stalo. Bylo to hodně náročné a přesto se všechno dá ošetřit a poléčit tak, aby ten vztah mohl být dobrý. Takže v tom mám obrovskou víru. Tak pak je to období těch 0 až 7 a tam mi vlastně to děťátko vstoupí do té hmoty. My porodíme dítě, porodíme holčičku a tam je obrovsky důležité, máme to trošku jinak než zvířata, protože my opravdu dlouho jsme závislí na rodičích a zejména na naší mamince. A tam je téma těla, téma bezpečí, téma lásky a i takového toho opravdu pocitu, že je o mě dobře postaráno, že se o mě, jo, že se můžu cítit bezpečí a milovaná. A to klade vysoké nároky na rodiče a zejména maminky. A určitě bych se chtěla tady zastavit u tématu, jak vlastně nevyhořet už po prvním půlroce té péče o naše děti a jak vlastně nastavit i hranice sama sobě, jak nastavit to partnerství, které může utrpět velkou ránu. Obrovská rozvodovost je právě v období, když ty naše děti jsou malé a přitom oni zrovna v tomhle období obrovsky potřebují tu lásku a bezpečí. Takže jak si to nastavit, aby jsme měli i hezké partnerství. Já jsem s mým mužem víc než 22 let a máme spolu ty 3 děti, takže jsme prošli i tímhle období, jak vlastně zvládnout být rodiče, být i partneři a být i osobnosti jako takové, být, dát si ten prostor i pro sebe. Takže o tom bych chtěla taky určitě mluvit. A pak je teda období 7 až 14. Tam je zajímavé, že my se primárně máme věnovat emoční inteligenci. Ale ta naše společnost nás vlastně v těch 7 letech dá do školy a začneme se rovnou učit matematiku, češtinu, všechny jakoby ty dovednosti, ty znalosti. Začínáme se trochu zaplácávat těma informacema, kterých v životě bude hodně, aniž bychom se učili o tom, kdo jsme, jak pečovat o svoje vztahy, jak pečovat o svoje emoce. A nemáme moc prostor tady to řešit, nebo ty naše děti, není jim dán ten prostor. A přitom těch 7 až 14, to je
To je čas, kdy my primárně máme pracovat a naučit se pracovat se svýma emocema a vlastně dát tam takový základ toho zdravého jedince, naučit se empatickému naslouchání, jasné komunikaci a zodpovědnosti za svoje činy. To jsou takové tři základní vlastně milníky úspěšného a šťastného člověka. A to si mají právě děti v tomto období dospívání 7 až 14 let učit. A pak máme období 14 až 21 a tam právě je obrovský důležité rozvíjet náš intelekt a učit se pracovat s myslí. A máme tam často i tendence naučit se, jak vlastně vidím život, jaká je moje ideologie, kdo jsem v rámci té společnosti. A tady to je obrovsky důležité období, jo, i těch 7 až 14, 14 až 21, tady se hodně budu zastavovat na téma právě těch dívek, protože to je to období, kdy oni se zásadně začnou odlišovat od těch kluků. Těch 0 a 7 tam víceméně ty přístupy by se daly říct, že jsou stejné. Ale potom, jakmile začínáme dospívat, tak se měníme hormonálně. Holky nám mnohem rychleji dospívají a je potřeba věnovat tomu pozornost, otvírat komunikaci, učit ty holky, jak si vlastně vážit sebe samé jako ženy, aby si neubližovaly, což se třeba dneska hodně často děje. Takže já jsem představila tady ten můj koncept, jak bych na něho chtěla nahlížet. A pokud jsou nějak... Ano, je to dotaz, takže děkuji. Ano. Že chcela dát ten prostor. Já ho prečítám, je trošičku asi dlhší. A ještě to jsou, myslím, dva dotazy. Takže první je, dcerka 4 roky nechce spát ve své postýlce, přestože je vedle postele rodičů. Jak dlouho nechá dítě ve své posteli? Tak, nás je tady teďka v tuhle chvilku nějakých 130 a budeme mít pravděpodobně každý jiné dítě s jinýma potřebama. Vycházíme z jiné kultury, z jiných potřeb, z jiných požadavků. Každý máme nějaké svoje téma, které si neseme, takže je obrovsky těžké radit. A já mám 3 děti a každé potřebovalo trošku něco jiného. Takže jedna dcera klidně spala sama, nedělo jí to problém. Nejmladší třeba spal s náma opravdu, i ten prostřední syn, ty spali s náma opravdu dlouho. Ten prostřední syn k nám chodil, tuším, ještě do 13 let spát do ložnice, že v noci přišel a spal s náma, protože to prostě potřeboval, cítil se v bezpečí. Takže rozumím tomu. Ale je potřeba si umět nastavit i hranice a to v tomhle období 0 až 7 let je úplně zásadní, protože nás nikdo, já si pamatuju moment a chtěla bych hodně mluvit o té mojí praxi a o tom, co jsem já sama zažívala, protože já se nepovažuji za dokonalou mámu, která nikdy neudělala chyby, ani vlastně jsem se zařekla, že nikdy nebudu přednášet o dospívání, teda o výchově, tak o dospívání, ano, o výchově, protože jsem si, byly období, kdy jsem si byla sama obrovsky nejistá v tom tématu a pamatuju si chvíli, kdy právě si měl 2 roky a já jsem stála na chodbě úplně zoufalá z toho, že já nemám odkud brát informace, že nechci už ho vychovávat, přistupovat k něm tak, jak ke mně přistupovali moji rodiče, ale přitom ještě neumím myslet nově, ještě neumím přistupovat nově a to bylo takové zoufalství, že jsem fakt brečela na chodbě, jsem brečel v pokoji a já jsem říkala, já prostě nevím, já nevím, co mám dělat. A to je ta cesta. A ty děti, oni mají obrovskou schopnost z nás vytahovat naše stíny a učit nás nastavovat hranice, protože my vycházíme z prostředí, které často nebylo zdravé a musíme si to připustit. Právě tady bylo řečeno, že i dělám ty semináře pro dospělé a provázím rituály a já pracuju právě ze stíny nebo s ženami, že se vrací na ten přechodový rituál menarche a vrací se do toho dospívání a otevírají ty témata a je úplně neuvěřitelné a pro mě až děsivé, kolik lidí má špatný vztah s rodiči. A i když normálně řeknou jo, naši dobrý a všechno v pohodě, tak ve chvíli, kdy se otevře tenhle intimní prostor,
tak ti lidi sdílejí, já jsem se nikdy necítila milovaná. Moje máma mě neměla ráda, můj táta mě neměl rád. Takže odpovídat na to, beru to takhle ze široka, jak zareagovat, co je vlastně správně, tak vy jste ti nejpovolanější, kdo ví, co je správně. A já jenom vám dám ten rámec, takže pokud já jsem úplně vyčerpaná, i 4 roky jsem si pořádně neodpočinula, mám toho plné zuby, věnovala jsem celý čas svoji dceři, nedělám, jo, pro sebe nemám ten prostor, abych mohla být vyživená, tak mě bude to, že chce se mnou dítě spát v posteli, přivádět v šílenství, protože už mi bere prostor, který já nutně potřebuju pro sebe. A to tenhle stav nepřichází proto, abychom dítěti zakázali s námi spát, ale abychom si řekli, já něco potřebuju. Já si potřebuju postavit na první místo a potřebuju primárně opečovat sama sebe. A až opečuju sama sebe, tak budu moct být dobrou mámou pro moje dítě a budu moct vědět, co je správně, jestli ho mám vzít k sobě do postele, anebo jestli ho vzít k sobě do postele nemám. A tu odpověď máme všichni v sobě ve chvíli, kdy je nám dobře. A když nám dobře není, tak prostě proto musíme něco udělat. Existuje taková hezká knížka, já tady mám pro ty dospívající a pro děti. Je to 7 návyků. Přijde se to můj muž, on se to učil 7 návyků úspěšných manažerů. Zdí to jako tak drasticky, ale on napsal i knihy 7 návyků šťastných dětí a 7 návyků úspěšných teenagerů. A vlastně, co je tam důležité, je, že my potřebujeme sebe postavit na první místo. Ale takovým tím laskavým způsobem, ne tím sobeckým, dejte mi všichni pokoj, jo? Tohle člověk udělá, když je totálně vyčerpaný, už nemá z čeho brát. Ale takovým tím, jestliže já budu mít plný batůžek, jo, té svačiny, toho všeho, tak můžu rozdávat. Jestliže v batůžku mém nebude nic, tak prostě nic nedám. Jo, a přináší to frustraci, přináší to pocit selhání, přináší to pocit, že nejsem dost dobrá máma, protože nemám co nabídnout, nebo dobrý táta. Takže postavit se na první místo je základ přežití a toho, abychom si dopřávali výživu. A to jde to i u malých dětí a je potřeba se to učit. Nám často třeba říkají, že jsme sobečtí, že nemůžeme si prostě brát ten čas pro sebe, zejména pokud máme malé dítě. A přitom letadle vám řeknou, první dejte masku sami sobě, až potom dítěti. Až my dýcháme, pak teprve můžeme zachraňovat naše děti. Takže pokud jsme z něčeho frustrovaní v rámci výchovy, je to většinou zpráva pro nás samotné, pečuj o sebe. A udělat si na sebe čas, jakkoliv, nastavit si hranice, domluvit se, že potřebuji pomoc, ta žádost o pomoc, to je něco, co ženy, ale ani muži neumí, co se právě zase máme učit. Takže odpovídám takhle úplně ze široka, ale přijde mi to hodně důležité, protože těch konkrétních dotazů tady může být hodně a já bych vás chtěla podpořit k té mateřské a otcovské, té rodičovské kompetenci, že tyhle odpovědi máme všichni v sobě ve chvíli, kdy je nám dobře. Takže jediné, co máme dělat, je pečovat o sebe, o to, aby nám bylo dobře a pak budeme moct dobře pečovat i o naše děti. Ďakujem a já do toho zase vstoupím. Je tu ještě další dotaz z úplně jiného soudku, ale to asi nevadí. Píše paní Zemličková, první dotaz přišel, hurá, dceři jsou 3 roky, před rokem jsem u tebe byla na semináři v těle ženy, který pro mě byl velkým poznáním mě samé a alespoň malé očištění mého vztahu s mou mámou, i když je stále co očišťovat, to asi celý život bude. Bohužel ale vztah s mou dcerou mi nejspíše kopíruje právě vztah mě a mé mámy. Když jsem byla objímána, teraz musím posunout, a chápaná spíše tátou. Takže mazlení ze strany dcery téměř žádné a je mezi námi bariéra jak důvěry, tak porozumění. Vím, že problém je na mé straně, ale vůbec nevím, jak s tím naložit dál. Děkuji, Vlasta. Tak Vlasti, moc tě zdravím. Přes kopec vlastně. Tak jo, to je zajímavé, že
právě spoustu žen přichází s tím tématem toho narušeného vztahu s mámou nebo s tátou. A já jsem si říkala, že co bych vám chtěla rozhodně dneska předat, je ten záměr, to nechtít vychovat naše dcery, ale jak, co je, co bych si přála na konci života. Bych si nepřála, aby moje dcera byla dokonale vychovaná, ale abych jsme měli spolu hezký vztah. Abych cítila, že ji miluju a že ona miluje mě. A tenhle záměr mi přijde hodně důležitý a jestli ho třeba někde napište, nebo si ho zvědomujte, protože ty děti se vyvíjí, dělají nám často i nějaké jako scény a paseku a bývá to hodně náročné. Ale když my si v tu chvilku uvědomíme, jo, ale já věřím, já si kolikrát říkám u mý děti, když mě vytáčí, tak se třeba zavřu a říkám, já věřím v jejich dobro. Já věřím v to, že tímhle vším projdem proto, aby mohli být dobrým člověkem a aby my spolu jsme mohli mít dobrý vztah. To je záměr. Zkuste si říct záměr toho, jak to vlastně chcete mít nastavené se svýma dětma. Protože třeba moje maminka to měla nastavené tak, že si řekla, já chci mít vychované děti a vlastně nás vůbec nechovala. Vychované, jo? Že se hodně chovají. Tak protože měla pocit, že přece musí být na nás přísná, že když nás bude jako rozmazlovat a mazlit nás a chovat nás, že to bude, že my potom budeme rozmazlení a ne vychovaní. Takže my se učíme, ale jak jsem říkala, ty naše děti nám otevírají ty témata, jaký vztah máme právě k rodičům, jaký vztah máme sami k sobě. A proto nám ta výchova může připadat složitá nebo náročná. Já sama jsem prošla obdobím, kdy jsem se svou dcerou měla obrovský blok. A nevyšlo to zrovna asi úplně z výchovy mojí, ale z toho, že když ona se narodila, tak já jsem po asi 4 měsících onemocněla závažným plicním onemocněním. A vlastně ze dne na den mě odvezla sanitka do nemocnice na operaci plic a vlastně ten náš vztah jak kdyby úplně skončil. Já jsem ji měsíc a půl neviděla, na plicní mi ji nepustili, kvůli tuberkulózám, tam nemohly jít děti. A já jsem odjížděla holčičku, která spala v kočárku, miminko, a když jsem se vrátila potom z té nemocnice, to bylo vlastně v 6 měsících, mě odvezli do té nemocnice, když jsem se pak vrátila po tom téměř 2 měsících, tak ona, jak byla neustále mezi dospělýma, tak byla obrovsky zaktivovaná, takže já jsem najednou přišla k holčičce, která začínala chodit, začínala mluvit, měla první 2 zoubky a já jsem měla pocit, že tohle není moje dítě, že kde je to moje miminko. Mama říkala vlastně mojí mámě, protože to bylo slovo, které se naučila, a moje máma o ní primárně v té době pečovala. Takže to pro mě bylo hodně náročné. Nějak jsme to zvládli, ale vlastně až když se narodil syn druhý můj, tak jsem pochopila, že aha, teď já k té Amálce mám vlastně úplně jiný vztah, teď já mám, my máme mezi sebou zeď, teď ona se mi nedokáže podívat pořádně do očí, teď my nedokážeme dlouho spolu udržet oční kontakt, vždyť to je zvláštní, já vlastně se bojím toho, že když jsme spolu, té blízkosti naší, protože tam něco nefunguje, něco jako by bylo mezi náma. A tak jsem udělala takový zajímavý pokus. Ona tehdy měla, tuším, 3 nebo 4 roky. Já jsem si posadila v kuchyni u stolu a začala jsem jí vyprávět ten příběh. Vlastně jsem začala popisovat, co se stalo, jak se to stalo, že jsem onemocněla, že ona za to nemohla, že to se prostě nějak stalo. A to bylo zajímavé, ona mě zastavila a řekla, maminko, už nemluv. Bylo to prostě na ní hrozně moc. A tak jsem pochopila, že to je nějaké důležité téma. A druhý den jsem to otevřela znovu. A zase se mi ten příběh začala vyprávět od znova celý. A tam bylo hodně důležité, že ona se na mě podívala, když se mi říkala, a ty za to skutečně nemůžeš, to není tvoje chyba, že já jsem onemocněla. A ona se na mě podívala a řekla něco, nebo jako dala mi najevo, nebo řekla vyloženě, já jsem
myslela, že za to můžu. Ona opravdu někde vevnitř byla přesvědčená, že za to, že já jsem byla nemocná, tak může ona. A ty naše děti si kolikrát v sobě nesou právě ty pocity toho, že když jsme smutní, když nás něco netěší, když jsme podráždění, naštvaní, když nám není dobře a třeba i někdy i dlouhodobě, nebo i když jsme nemocní, že oni jsou ti, co to stvořili, co nám to způsobili. A tady je nesmírně důležité to komunikovat. Prostě já jsem svým dětem mnohokrát dokola povídala jejich životní příběhy. A od toho, jak jsme počali, co se tam všechno stalo, že jsem neměla třeba úplně dobré myšlenky, že jsem třeba, jo, a Málka přišla v době, kdy jsem ještě studovala, tak jsem třeba i pojmenovávala, že to pro mě bylo náročné vlastně přijmout, že čekám děťátko. A vlastně pokaždé ten příběh jim otevřel nějaké téma a my jsme se k sobě přibližovali, protože jsem jim říkala, to není vaše chyba, ty věci se tak dějou. A otevíralo to vlastně ten vztah mezi náma. Já si pamatuju, že když se mi tehdy očistila nebo opečovala tady to její trauma, ale vlastně i moje, tak já jsem pak odjížděla někam s kamarádkama a ta dcera mi poprvé v životě řekla, maminko, já nechci, abys nikam jela. Ona do té doby byla taková jako drsňačka, nevadilo jí, když jsem kdekoliv šla, přestože byla úplně malinká, vždycky jako neměla žádné emoce, neplakala. A najednou se rozplakala a říkala, maminko, já nechci, abys nikam odcházel. Takže konečně se to spustilo, že jsme se dostali sami k sobě. Takže jestli cítíte, že je mezi váma nějaké téma, i kdyby to bylo díky výchově, díky špatným vztahům s rodičema, normálně to těm dětem řekněte. Normálně to pojmenovávejte, co se vlastně ve vás děje, jaké máte pocity. Oni, i když jsou úplně malinké, tak to většinou poberou. Něco se v nich uděje, oni to prostě pochopí, protože oni cítí, že se něco mění mezi váma. A někdy se spustí slzičky, někdy se spustí smích, jako třeba u syna, když jsem opečovávala, že jsem ho dala příliš brzo hlídat jedné paní, tak se může spustit i smích, takový úplně jako nezdravý vlastně, ale pustí se ty emoce a ten vztah se jakoby zlepší. Takže tohle jsou moje nástroje, jak jsem opečovávala těžké situace s mýma dětma, prostě o tom mluvit, pojmenovávat, říkat pravdu, nic neschovávat, žádné tabu, protože ty tabu vždycky někde zůstanou a tvoří bariéry. Tak nevím, jestli jsem vlastně odpověděla, klidně se ještě doptej. Je to další dotaz. Prosím, kdy je dobré začít vysvětlovat dceři, proč jsme jen sami dvě? Dceři jsou dva a ví, že jsme jen my dvě a víc ji nezajímá a jsme spolu šťastné. Tak pokud je to nezajímá nebo nemáte pocit, že je to nějaké jako zásadní téma nebo bariéra mezi váma, tak si myslím, že to není důvod to řešit. Já jakože pokud to bude téma, tak to budete vědět. Jo, někdy se to projeví i skrze nemoc. Jo, že třeba ten syn právě měl bolavý prstík a pořád mu hnisal tak strašně moc, že jsem se bála, že o něho skoro přijde. A tak mě zase napadlo povídat mu ten celý jeho životní příběh a vlastně ve chvíli, kdy jsem opravdu pravdivě pojmenovávala, co se stalo v tom období toho roku a půl, kdy ho začala hlídat ta paní na hlídání a kdy já jsem začala chodit do práce, tak a protože jsem to nutně potřebovala i pro svou psychiku, tak vlastně on se začal smát tak nezdravě. Takže jsem o tom ještě víc mluvila, víc jsem mu to vysvětlovala a on potom přestal a zajímavé bylo, že ten prstík se do dvou dnů uzdravil. Prostě úplně jako bylo to téma v něm nějakým způsobem zablokované, projevilo se skrze to tu nemoc, ten bolavý prstík a když se to téma otevřelo, tak se vlastně otevřela, jakoby ta rána vyčistila a uzdravila se. Takže dá se s tím takhle krásně pracovat. Takže pokud to bude téma, tak to poznáte. Je tam ještě nějaký další dotaz? Je tu žádný další dotaz. Byla tu spíš připomínka, pozvali se dva lidi, že či bude jakoby přednáška a priestor na dotazy, alebo to bude fungovat takto. Tak možno, ak se k tomu chcete ještě vyjadriť, myslím, že jste ten formát nastavila podle svojich potřeb,
a nemusí každému asi vyhovovat a je to asi v poriadku. Jo, můžeme udělat, můžeme teďka udělat to, že nějakou dobu, třeba teďka nějakých půl hodinky věnuju opravdu rozebrání tomu 0 až, jak jsem mluvila, těhotenství 0 až 7, 7 až 14, 14 až 21 a pak zase dáme prostor na dotazy. Jestli tak souhlasíte, tak to můžeme takhle udělat, jo? Ja ešte teda som prehliadla jeden dotaz, za to sa ospravedlňujem, tak ešte ho rýchlo prečítam, ak môžem. Mm-hmm. No, moc zdravím, Katy, i všechny ostatní. Mám otázku, píše Bára Tomečková. Mladší dcera 9 let, zatím vůbec nevznáší dotazy ohledně sexuality, přestože starší dcera už dvakrát rodila. V souvislosti s nimi ta mladší viděla na vlastní žádost krásné přirozené porody na videích, byla nadšená, něco málo jsme si po jejím dotazování povídali o menstruaci, ale zatím vůbec nepřišel dotaz, jak se ty miminka do břicha dostanou. Nechci to začínat na sílu, aniž by se zeptala, ale zároveň mám obavu, aby se o sexualitě, sexu a milování obecně nedozvěděla z nevhodných zdrojů, či nevhodným způsobem. Mám začít já, nebo tomu zatím nechat volný průběh? Tak tomu se budeme určitě hodně věnovat ve chvíli, kdy budu mluvit o tom dospívání, jak právě i mluvit s našima dcerama na toto téma. Takže můžu jenom teď v krátkosti odpovědět, že ono ve chvíli, kdy se třeba otevírají ty témata těch porodů, tak přestože nebo vůbec, jo, třeba narodí se miminko a ty děti řeknou, je to hezké, tak my můžeme vlastně přidat tu informaci navíc, jo, a že a víš, jak se vlastně, my, můžeme se my zeptat, víš, jak se miminko dostane do toho bříška a ty děti můžou říct, tak já nevím, se tam nějak objeví, nebo jo, že hledají třeba i ty odpovědi a my potom jim můžeme dovysvětlit, jak to je. Oni to totiž už třeba i můžou nějak vědět, jo, my máme někdy pocit, že ty děti to neví, ale v 9 letech už oni se dostanou k tolika informacím a to nemyslím i z nějakých jako vyloženě špatných zdrojů, ale i třeba z povídání s kamarádkama a přesně třeba se sourozencema a tak dále, takže oni už ty informace můžou mít a proto třeba nemají potřebu se ptát maminky, ale může se zeptat maminka nebo tatínek rozhodně. Pokud se tohle téma otevře, tak se dá doptat, co vlastně ty naše děti ví. Nebo i v rámci nějaké knížky, v rámci nějakého filmu, v rámci nějakého vtipu. Když se to otevře tohle téma, tak se dá rovnou zeptat naši děti, jak to vlastně oni mají a co o tom ví. Tak jo, takže já jdu teďka na tu strukturu a pojmenuju ještě jednou, teda to těhotenství. Já už jsem říkala, my čekáme holčičku a jo, pokud to víme, dítě obecně, čekáme to dítě. Opravdu vřele doporučuju nemít takovéto očekávání, jaké bude pohlaví. Prostě ty tendence máme a to já vnímám i u osvícených lidí poměrně a lidí, kteří na sobě pracují, tak se tak jako prořeknou, že jo, kdyby byla holčička, nebo jo, kdyby byl chlapeček, nebo automaticky, když mluví o dítěti, tak mluví už o nějakém pohlaví. A tohle, na tohle bych si zkusila dávat pozor, protože já jsem si opravdu na vlastním kůži, na vlastním těle zažila, co to s člověkem udělá, když je něco jiného, jiné pohlaví, než ti rodiče očekávají. A je to velké vlastně trauma pro to dítě. Jo? My žijeme v tom těle matky a hodně věcí cítíme. A pokud cítíme, že ta maminka si přeje něco jiného, než my jsme, tak pak se můžeme rodit s takovým očekáváním, jako jak já to mamince jako naplním, jak já mamince naplním toto očekávání, když už prostě nenaplním ani to, že jsem ten chlapeček nebo ta holčička. Takže tohle šiřte prosím i dál do celého okolí a všude, s kým budete mluvit, s těhotnýma ženama, zkusme tam si nedávat to pohlaví nějakou preferenci, protože to zásadně ovlivňuje náš budoucí život. My v tom těhotenství taková jako hezká poučka, že bychom měli být hlavně v klidu a hlavně
jo, prožívat to s láskou a v radosti a bla, bla, bla. To zní všechno úplně úžasně. Ale v tom těhotenství se nám obrovsky vyplavují právě stíny a náročné situace, protože já to někdy pojmenovávám tak možná trochu ezotericky, ale říkám, že ty naše děti nás i připravují na to, abychom mohli být dobrými rodiči, abychom se za ně uměli postavit, abychom jim uměli vytvořit dobré a bezpečné místo. A proto těch 9 měsíců, občas to přirovnávám tomu, že my prožijeme jakoby celý život. A i to těhotenství se dá rozdělit do 3 fází. Je to ten první trimestr, tam to je období, kdy my se učíme vlastně žít v tom novém stavu. Jo? Často nám třeba může být špatně, můžeme mít různé emoce velké, pláč, strachy, obavy, protože se vyplavuje, jako jak já to třeba všechno zvládnu. Může se nám tam zásadně změnit jídelníček, preference jídla, něco nám voní, něco nemůžeme. To, co jsme nemohli, to na to najednou máme chuť. To, co jsme chtěli a je zdravé, tak to najednou jíst nemůžeme. Jo? Čekáme masožrouta, tak jíme kila masa, přestože jsme byli vegetariáni, nebo naopak, jo. Takže tam se učíme žít v tom novém stavu a učíme se i zastavovat. A to bývá někdy hodně těžké v tomhle období prvního trimestru, protože ještě na nás třeba nejde to těhotenství vidět a řekneme si, jo, tak teďka v práci ještě máknu a ještě všechno jako dokončím a jo, ještě tam je hodně té yangové energie, často takové té mužské, ty záměry a cíle, ale vlastně někdy nás to tělo právě nutí, když je právě, že nám špatně nebo je tam velká únava, tak je to pro vás práva dobrý. Už makala dost, teď si pojď odpočinout, jo, a někdy to tělo vás zastaví tak, že ani nemůžete chodit a buďte mu za to vděčné, jo, tyhle výzvy nejsou proto, abychom byli na sebe naštvané, nebo já jsem tak nemožná, že prostě, jo, zase bychom se kritizovali, nebo byli ze sebe nešťastné, ne, to je úžasné, moje tělo mě říká, že mám odpočívat, ano, donutilo mě k tomu, asi to jinak ještě neumím naslouchat, než donucovacím způsobem, ale fajn. Takže tohle si dopřávejte, je to čas to, že se učíme být v novém stavu a učíme se i zastavovat. Pak je to období, ten 3. až 6. měsíc, tam říkám, že to je těhotenská dospělost a tam právě, přestože už je na nás to těhotenství často vidět a už máme jo, tendence právě i vytvářet nějaké hnízdo, nějaké místečko, připravovat třeba pokojíček. Hodně ženy se třeba v tomhle období i, nebo rodiny se stěhují. V tomhle období často i máme tu sílu na to, si třeba najít porodnici, najít, jo, vytvořit to bezpečné prostředí pro to naše dítě. Takže tam bych se toho nebála se vlastně zamyslet nad tím, jak vlastně, kde chceme žít, jaké chceme mít vztahy. A tyhle témata se tam i vyplavují, že někdy právě to období bývá třeba i náročné vztahově a tak dále. My se rozhodujeme, jak vlastně pečovat o to naše dítě, kde ho porodit, co mu vlastně chceme dát. A pak je těch 6 až 9, to je ten poslední trimestr a tomu já říkám těhotenské stáří. A tam právě už přichází to zastavení, takové to skutečné uhnízdění. A velmi často ženy přichází s tím, že jim vyšlo právě to stěhování nebo velké akce na tohle období, těch 6 až 9 měsíců, tak tam bych moc doporučila se jako vyvarovat velkým akcím a stěhováním a velké práci a velké náročnosti, protože my se připravujeme už na porod a ve chvíli, kdy nebudeme mít sílu, kdy ztratíme těmahle velkýma přípravama, velkýma změnama, tak nám potom ta síla může chybět u toho porodu, kde ji skutečně hodně potřebujeme. Takže pokud je to jenom trochu možné, uvědomit si, jsme stařenky, jsme fakt, jo, jdeme do toho těhotenského stáří a dopřát těm našim dětem takovou tu mámu, která už třeba víc přemýšlí, i jako, co mě dělá dobře, jak se cítím, jak opečovávat sama sebe, tu děťátko, hnízdit se.
No, pak přijde porod a to je velké téma, protože je to zásadní vstup našich dětí a tady je celkem jedno, jestli se rodí holčička nebo chlapeček. My můžeme udělat maximum pro to, abychom jim připravili co nejhladší vstup do toho jejich života. Můžeme se vzdělávat, můžeme hledat dobrou porodnici, dobré místo, můžeme opečovávat sebe i různýma technikama, ale stejně se někdy stane, že ty děti se prostě narodí náročně. A rozhodně bych doporučila si to nevyčítat. Prostě ten porod je porod, někdy ženy třeba, které rodí císařským řezem, tak mají pocit, že neporodili nebo že nejsou dost dobré mámy. Bývá tam často jako frustrace z nějakého selhání. Ne, je to prostě jeden ze způsobů porodu. Samozřejmě, že pokud se nám máme to štěstí, a já díky Bohu jsem za to nesmírně vděčná, jsem měla to štěstí třikrát, že jsem porodila ty moje děti víceméně velmi hezky a hladce. A ten třetí syn, to bylo pro mě fakt jako za odměnu, to celý ten proces v obrovské harmonii a lásce. Tak my jim dáme maximum a je to jako úžasný start do toho života, ale pokud se to nepodaří, tak to neberme jako selhání, berme to jako dobrodružství, berme to jako výzvu, jo. Ano, proběhlo to takhle, možná s tím budeme muset v budoucnu nějak pracovat, ale to je to dobrodružství. Kdyby šlo všechno hladce, tak by to byla strašná nuda. To říkám i ve vztazích, i s partnery, i pro nás. Prostě brát ty věci hravě. Ano, něco není úplně přesně, jak jsme si představovali, tak je to super, je to dobrodružství. Můžeme se na tom učit, můžeme na tom růst. Není to za trest, je to vlastně vývoj. A pak vlastně máme doma to děťátko, o které máme pečovat. Jestli je to holčička nebo chlapeček, tady je víceméně dost jedno, tady jediné, co se liší, tak jsou pohlavní orgány, které opravdu už v tom hříšku jdou vidět, že je tam zásadní rozdíl. Někdy maminky i řeší to téma, jak třeba pečovat o pohlavní orgány holčiček. Pokud tady to téma někdo má, je to, můžete se zeptat. Já osobně si myslím, že pokud tomu nebudeme dávat příliš velkou pozornost a nebudeme tam mít nějaké zásadní strachy, co všechno se tam jako může dít, tak tím líp. Jo? Takže pečovat takovým tím laskavým způsobem. Uvědomit si, že opravdu 0 až 7 let je tělo, je fyzično, je pocit bezpečí a pocit lásky. Takže ty děti i skrze doteky už vnímají, jestli se cítí milované. Tady pozor, ve chvíli, kdy jsme třeba naštvané nebo právě podrážděné, vyčerpané, nebo to děťátko pláče, třeba právě ten porod mohl být náročnější a ono si skrze ten pláč, skrze ty emoce potřebuje zpracovat celý ten proces, to se fakt děje a to musím říct, že i u toho našeho třetího syna, že on po tom porodu několik týdnů, přestože to byl krásný porod, tak on večer začal usedavě plakat a plakal 2 hodiny v kuse. A já díky Bohu, jak to všechno jako proběhlo hezky, tak já jsem na něho byla velmi naladěna a mě to nerozčilovalo, protože já jsem věděla, že on si jenom zpracovává, že je toho na něho prostě moc a já jsem si uvědomila, takové malé tělíčko a tolik podmětů, jo, přišel na svět, teď pořád se kolem něho něco děje, spoustu nějaké interakce, tady ještě sourozenci blázniví, jo, rodiče, pořád nějaké téma. Tak on večer si takhle čistil, si takhle zpracovával ty emoce, že prostě se vyplakal a pak byl zase v pohodě. Takže přestože ho nic nebolí, že ho nic nebolí, že je na kojich, co potřebuje, tak si poplakal. A pak mi říkala moje máma, že jsem já, když jsem byla miminko, že jsem dělala to samé, ale že ona vlastně nebyla na mě napojená díky tomu, jak nás odnesli a jak ani neměla příležitost se na mě naladit a vlastně ji to obrovsky vedlo jako k frustraci, jak pocitu, že já mám hlad nebo že mi něco schází a pak mě vlastně přestala i díky tomu kojit a přišla jsem na umělou výživu proto, abych vlastně neplakala, jo, a přitom já jsem potřebovala jenom se vyplakat.
A mám to dodnes, když je toho na mě moc, tak si prostě popláču. A to je úžasné dcery, ale i syny, ale ženy, dívky, podporovat. Plačme, nebojme se za pláč, pouštějme skrze pláč naše emoce, dopřávejme si to a nesnažme se si to zakazovat, protože ty zaražené slzy, ty zaražené emoce v nás pak dělají mnohem větší paseku, než když to pustíme. Takže respektovat, když naše děti potřebují plakat. Takový hezký příklad mého syna. Já jsem ho brávala občas toho nejmladšího na takové jako moje sebe zkušenostní výcviky. A tohle se událo v Dolomitech v Itálii, fakt jako v horách. Tam byl takový výcvik jakoby vědomého dechu. A byli tam dospělí, sami dospělí a můj syn tehdy měl... byl malý, měl třeba 5 let, nebo jo, bylo to tohle období 0 až 7 let. A ti dospělí lidi, když začali vědomě dýchat, tak velmi brzo začali pouštět emoce, začali naříkat, plakat, smát se. A on tam jenom chodil a ty lidi pozoroval. A pak mi říká, pak za mnou přišel a říká, maminko, proč ti dospělí můžou plakat a nám dětem to zakazujete? A já jsem zůstala úplně v šoku a vlastně jsem si uvědomila, že to cítí jako velice správně, ale že my dospělí si nedovolujeme plakat. Musíme pak chodit na nějaké takovéhle semináře, abychom si třeba ve 30, ve 40 dovolili pustit emoce. Přitom to stačí jako dovolit těm dětem, že ty emoce jsou v pořádku, že jediné, co vlastně není v pořádku, je naše reakce na ně. Jo? Pokud nás vede k agresivitě, pokud nás vede ke vzteku, pokud nás vede k nějakým negativním emocím, tak to neznamená, že je špatně to dítě a neznamená, že jsme špatně my, ale znamená to, že my potřebujeme péči a že potřebujeme sebe opečovat, že potřebujeme čas pro sebe a potřebujeme si dovolit si dát něco, co skutečně potřebujeme, což může být cokoliv, třeba teplá polívka nebo se pořádně vyspat nebo jít do lesa, chvilku být sama, cokoliv. Takže ty emoce jsou v pořádku. Když se projevují, když je ty děti projevují, tak je to v pořádku. Když jsou maličké, co není v pořádku, nebo naše reakce je taky v pořádku, ale my si myslíme, že za to může to dítě, že když máme tu reakci negativní, že za to může to dítě, ale ne, za to může to, že nemáme péči, že jsme vyčerpaní, takže můžeme zase udělat jenom něco pro sebe a když to dáme sobě, tak většinou obrovsky pomůžeme i tomu našemu miminku, tomu našemu děťátku, aby se cítilo dobře. A v tomhle období je potřeba si fakt velmi jasně nastavit hranice toho, právě třeba v těch 7 návyků šťastných dětí, teenagerů, manažerů a žen nebo kohokoliv, je na prvním místě brušte vlastní pilu, jako dávat si ten čas pro sebe a nezapomínat na sebe v těchto náročných chvilkách, kdy jsme po porodu, máme malé miminko a ještě jsme ve společnosti, kdy jsme si nastavili tak hloupý systém, že se často zavřeme žena a malé dítě do nějaké krabice, do bytu. A teď to máme jako zvládnout, máme být silné, máme být úžasné, výkonné, schopné a ještě šťastné, protože přeci máme to dítě. To není reálné, naprosto není reálné, protože žena s malým děťátkem potřebuje péči. A my si ji můžeme zařídit, můžeme poprosit kamarádky, pokud máme hezké vztahy v rodině, tak i třeba rodiče, tchýně, s partnerem si to nastavit a dopřát si jakýkoliv čas pro sebe, i kdyby to bylo 5 minut, jo, že fakt předat tu kompetenci třeba těm tatínkům, aby vzali to dítě ven na procházku nebo cokoliv. A my v tu chvilku místo zapnutí počítače a nebo tím, že poběžíme hned něco uklidit nebo nachystat, tak si dát tu péči pro sebe, co já skutečně potřebuju. Takže tady to téma pro ty děti je hodně tělo, bezpečí, láska. A pro ty maminky a rodiče je to nastavení hranic a ta sebepéče toho, jak já se můžu cítit dobře.
Ještě jsem tam nedořekla jednu věc, že my někdy, právě jak jsme vyčerpané, tak se chováme k dětem trošku agresivně, když je třeba oblékáme nebo přebalujeme. Je to zase ve chvíli, kdy toho je na nás hodně. To není to, že si to máme vyčítat a říkat si, já jsem špatná matka, protože jsem se ke svému dítěti nechovala citlivě. Ale je to o tom zase, pokud máme tendenci k necitlivému chování, tak to znamená, že my potřebujeme péči. A mně samotné se to stalo. Já si pamatuju úplně moment, kdy to bylo s mojí dcerou, která je úžasná, ale náročná. Prostě ta nás opravdu přišla školit a ona hodně plakávala a hodně byla emoční a právě mě přišla učit, jak pracovat se svýma emocema. A já si úplně pamatuju moment, kdy se mi držela za tu malou ručičku, měla třeba 3 roky, a já jsem jí vlastně chtěla ublížit. Opravdu, já jsem byla tak vyčerpaná a tak naštvaná a tak podrážená, že jsem opravdu si přála. Já jsem měla pocit, že ona ublížuje mě a já jsem jak kdyby chtěla ublížit jí. Opravdu až takovýhle jako nezdravý vzorec se tam ukázal a jsem vůbec nevěděla, co s tím mám dělat. A dneska už mi to úplně jasné. Prostě jsem byla na hraně svých sil a pak my vlastně máme tendence chovat se vlastně pudově, jako zvíře. Jo? A co udělá, když pozorujete kočku, co udělá kočka, když má koťata a je vyčerpaná? Ona začne na ně být úplně hnusná. Ona prostě jim nedá napít mlíko, ona jim nedá vůbec nic do té doby, než se neopečuje a není ona sama v pohodě. A až ona sama se dá do pohody, pak teprve znovu začne pečovat do ty koťata. A jestli ty koťata to nezvládly, nebo jedno z nich, jí to je úplně jedno. Jo, je tam takový ten pudovost, já potřebuji první zachránit sebe a pak budu moct teprve zachránit vás. Takže my tyhle, pokud my máme tyhle tendence a je možné, že nám všem se to na nějaké úrovni stalo, tak je to v pořádku, to je prostě naše sebezáchrana. Ale neznamená to, že máme ubližovat našim dětem, ale že máme opečovat sami sebe. Jo? Tady se fakt můžeme z té zvířecí, od těch zvířat opravdu učit. Takže i ta medvědice první nakrmí sebe a pak teprve dá nažrat tomu medvíďátku. Prostě ty zvířata to mají jasně a my máme výčitky svědomí. Jak to, že takhle jsem hnusná na ty svoje děti, no, tak jasně, když si 4 roky nedáme péči, tak pak už prostě není z čeho brát. Tak a tady je ještě téma právě toho bezpečí a tam mi přijde hodně důležité, těch 0 až 7, že tam přicházejí 2 období takové jako náročné, to je 3. rok, kdy zaprvé tam přichází vývojová fáze, kdy se ty naše děti jako hodně dostávají do těch tělíček a začínají si uvědomovat, jo, u někoho je to ty 2-3 roky, začínají si uvědomovat já jsem, začínají třeba říkat i to svoje jméno, říká náš Jáchym si začal říkat já, že začínají i pojmenovávat, nebo jo, holčičky, kluci, je to tady celkem jedno. A my je vlastně v tomhle období taky dáváme do školky. Jo, jsou to ty 3 roky a tam většina dětí jde do školky, probíhá tam ta socializace. Neříkám, že je to dobře nebo špatně, je to prostě nastavené v rámci naší kultury a musím říct, že ještě velmi dobře, protože teď jsem měla konzultaci s klientkou z Dánska a ta říkala, že opravdu u nich jdou děti v půl roce do jesliček. Jo, nebo maximálně v roce, že to je prostě naprostý standard a nikdo se nad tím nepozastavuje. Takže já říkám, že u nás v Čechách pořád ještě mateřská je chyba systému, že systém zapomněl, že když dá ženám 3 až 4 roky, aby se zastavili, že se možná změní a budou pak uvažovat jinak. A jsem za to vděčná, že to zatím nikdo moc toho nevšímá. Takže tohle je moc, ještě to máme fakt u nás moc hezky nastavené, že ten prostor na ty děti většinou máme a že nás i ten stát nějak finančně podporuje, i když je to víceméně almužna, tak pořád ještě je to aspoň něco. A když to děťátko má jít do té školky nebo to dítě 3leté,
A my už se taky těšíme, jak už třeba budeme moct dělat něco jiného a budeme třeba moc se setkávat a taky i víc třeba socializovat a i dělat práci, která nás baví a naplňuje. Tak jak tohle vybalancovat? A to je velmi náročné, protože za prvé, každé dítě je jiné. U nás ty starší děti byly takové totálně sociální, takže oni šli do té školky a ani my se nezamávali, prostě byli rádi, že je matka pryč a že si můžou hrát. A ten třetí náš Benjamínek, tak tam to byl opravdu proces, že jsem tam s ním šla a on prostě nechtěl jít, takže jsem s ním pracovala. A tady je fajn mít nástroje, jak ty děti opečovat. A já jsem měla takový nástroj, s kterým pracuji dodnes a vlastně pořád ho nějakým způsobem rozvím, že jsem mu říkala, co cítíš, jo? Co cítíš? A on říkal, já jsem smutný, nechci tě pustit, není mi dobře, chce se mi plakat. A já jsem mu říkala, kde to máš tělíčku, kde ten pocit, který ten nepříjemný, to, že se ti chce plakat, kde máš tělíčku? A on to pojmenoval, jo? Řekl, já to mám v bříšku, jo? Nebo jindy třeba v hlavičce nebo někde. A já říkám, jak to vypadá, kdybys to měl nakreslit, jako bys si vzal tušku, jo? Že s těma dětma se dá hezky, nebo jim dávat otázky. Vypadá to jako balónek, je to kulaté, on, ne, tak říkám, je to špičaté, třeba jako tráva nebo jako meč, jo? Že různě se s nima dá takhle pracovat. A oni, když to pojmenují, tak se to vlastně dá vytáhnout z toho tělíčka a nějak to proměnit. Takže my jsme si hráli, že on vždycky, Achimek si řekl, že přišel andělíček a že on to dal tomu andělíčkovi a ten andělíček mu to proměnil v zářivou třeba kouli nebo v nějaký drahokam nebo v něco, co měl rád a vrátil si to do tělíčka. A já jsem říkala, jak se cítíš teď? A on říkal, jo, je mě líp, jo? A budeš už schopný, chceš ještě, abych tady byla s tebou nebo už to zvládneš? A někdy chtěl, abych tam ještě byla s ním a někdy řekl, já už to dneska zvládnu. Ale dát si ten prostor ty děti opečovat, protože my, jak nejsme zvyklí pečovat o sebe a starat se o svoje emoce, tak pak máme tendence tak jako neřešit ani ty emoce těch našich dětí a může to být někdy traumatické a já potom pomáhám klientům, klientkám ve 40 letech, kdy si zpracovají trauma, že maminka odešla ze školky, ani nezamávala, jo? Že to v nás stejně na nějaké úrovni zůstane, takže když tomu věnujeme tu pozornost teď, tak to potom nebudeme pravděpodobně muset řešit v budoucnu. Takže tohle zajistit těm dětem bezpečí. A to i ve chvíli, když se nám hod stane to, že třeba děti musí do nemocnice. Tady bych v zásadě naprosto doporučila ty děti tam nenechávat samotné. Já vím, že někdy ta situace je taková, že to třeba jinak nejde, nebo jste jakoby tlačení do toho. Ale tady se projevuje takové to... Když chcete gorile vzít mládě, tak vás rozsápe. A my jsme už dlouhodobě jakoby zvykané, my ženy, na to, že nám můžou brát naše děti. Jo? Ať už je to v porodnicích, nebo vůbec v rámci toho systému. A my tam ztrácíme tady tu schopnost té matky lvice, která dokáže ochránit ty svoje děti. A my si potřebujeme tady tu schopnost znovu aktivovat, protože ta nám bude obrovský k užitku celý jejich život a hlavně i nám pro sebe, protože pokud dokážeme ochránit ty naše děti, tak dokážeme ochránit i sami sebe. A to neznamená, že je vždycky dokážeme ochránit a že nic špatného se jim nestane. To ne. Ale že minimálně... nejsme odevzdané v tom, že hledáme ty cesty, abychom jim zajistili co nejvyšší míru bezpečí a pokud to teda není nějak možné, tak to aspoň komunikovali, jo, pojmenovávali. Dělala jsem pro to maximum, ale prostě dopadlo to takhle a takhle. Je to dobrodružství, je to výzva, není to selhání. Pojďme to zkusit tím projít, jo? I ty děti vlastně motivovat tomu, i třeba skrze nějaký příběh, skrze nějakou pohádku, že teďka si ten Honza, co jde do toho světa, co vstal z té pece, od té maminky a teď bude hledat tu princeznu a ty si teďka v tom prostředí sám a ty tam najdeš ty poklady, protože najdeš svoji sílu a najdeš to, že to
dokážeš, že tím projdeš a budeš silnější. Takže jo, pokud to nejde jinak, že tím dětem to bezpečí nedokážem zajistit, tak to komunikovat a motivovat je k tomu, že pro ně to bude nakonec jo, něco pozitivního, že oni tam najdou svoji sílu, svůj poklad. Ale pokud je to jenom trochu možné, tak třeba v rámci té nemocnice nebo té zdravotní péče nebo i jiných institucí, tak co nejvíc, a to u tátu, prosím, pokud jsou tady tátové, tak moc prosím, aby oni tam byli ta pevná síla, která nejde proti nám, aby oni byli opravdu taky ti muži, co dokážou chránit ten prostor a postavili se za nás. A já třeba si pamatuju, když jsem se synem řešila nějaké téma zdraví, tak jsem brávala vždycky k pediatričce mého muže. A on nevěděl vůbec nic. Vůbec. A kdyby se asi na cokoliv zeptala ta pediatrička, jak by vlastně ani nevěděl, jaký má mít názor. A já si říkala, nemusíš mluvit, jenom tady buď. A bylo neuvěřitelné, že ta pediatrička se ke mně chovala úplně jinak. Jako on prostě tam stál a jenom tam byl a nějak nám tvořil prostor. A pamatuju si, že mi ho tvořil i v té porodnici. Prostě nějak jako jenom to, že tam byl, tak se ke mně chovali ti zdravotníci jinak. Takže muži mají obrovskou schopnost chránit prostor a pokud jenom trochu si tohle zaktivují, že ne všichni to mají aktivované, tak nám tím obrovsky pomáhají vytvářet pak to bezpečí pro to děťátko. Tak, já jsem probrala to téma 0 až 7. Jsou teď tady v rámci toho nějaké otázky? Mám opačný problém s těmi emocemi, řeším je u sebe a tím víc u dětí. Je to ale zdravé pro dítě, když má být připraveno na život v džungli. Není příliš toho opečovávání a zajišťování pohodlí spíš na škodu, pokud se z nich mají stát samostatní, silní a průbojní jedinci? Tak děkuji moc za tenhle dotaz. Já tady mluvím o tom období opravdu těch malých dětí a toho, jakého si bezpečí, aby oni se cítili bezpečí. Nemluvím o tom, je vystavovat, a to je moc děkuji za tuhle otázku, protože to krásně doplňuje, je jako opečovávat, aby nebyli vystavováni žádnému třeba nebezpečí. Takové to tam nelos, tam nechoď, tohle nedělej, popálíš se. Ne, tam třeba ten můj přístup byl vždycky takový, že jsem jim dopřávala si to jako zkusit, jo? Že jsem nikdy svým dětem, nebo jsem se minimálně velmi snažila jim neříkat, nelos tam, nebo se ti něco stane. Řekla jsem, když tam polezeš, že si budu mít strach, ale já se budu modlit. A třeba to zvládneš, jo? A nebo jsem říkala, děláte úžasné věci, ale mě to nedělá dobře, tak já radši odejdu, ať vám nespůsobím to, že se ještě zraníte. Takže dávat jim ty kompetence, jo, pak máme děti, které třeba nemají ty hranice a vy víte, že prostě poletí a roztříští se někde, jo, že prostě nemají, že oni si jako neumí se zastavit v ten pravý čas, tak tam samozřejmě je potřeba pak komunikovat, ale zase neříkat, když spadneš, nebo nelos tam, nebo spadneš, nebo si zlomíš nohu, jo, to je vlastně, jak kdyby. Já si totiž pamatuju u sebe, naše máma nám vždycky říkala, jestli nebudeš mít čepici, tak tě budou bolet uši, jestli nebudeš mít bačkory, tak tě budou bolet uši. A já jsem celé dětství strávila s bolavýma ušima, protože jsem měla v sobě tady tenhle program. Takže ty děti potom pustíte a oni pokud jdou s programem, já když tady polezu, tak si zlomím nohu, tak si tu nohu zákonitě zlomí. Jo? A zejména ve chvíli, kdy tam nebudete. Protože prostě už tak často slyšeli tu větu, že ten program mají hluboce v sobě. Takže ta péče je ideální v tom, že jim říkáte, já mám z tohle obavy, ale důvěřuji ti, že to zvládneš, ale běž jenom tam, kde se fakt cítíš jistě. Jo, neprogramovat je na to, co se jim stane, protože nemáme křišťálovou kouli a oni to z největší pravděpodobnosti všechno zvládnou.
Takže i to, že něco pálí. My jsme vždycky měli schody, my jsme vždycky měli krb, my jsme vždycky, děti pracovali velmi brzo s nožem, s nůžkama. Je to jenom o tom vysvětlit jim, že tohle je zbraň, že to, jo, nebo že je to něco, co je může zranit, ale že jim důvěřujete, že to zvládnou. Jo? Vysvětlit jim, co se v té situaci děje. Já o tom hodně budu mluvit teďka od těch 17 do těch 21 let, protože já si myslím, že je naprosto zásadní, aby jsme naše děti vytahovali z komfortní zóny. Protože to, že jim tvoříme bezpečí a zázemí a láskyplný domov, neznamená, že mají být jako opečovávané tak, že dostanou všechno, co si řeknou a nejsou zodpovědné za svoje činy a nejsou vystavované žádným výzvám. Oni to nutně potřebují, protože pokud jim to nedáte, tak oni si to vyžádají. A vyžádají si to pravděpodobně horším způsobem, než bychom si dovedli představit. Jo? Že budou chtít potom experimentovat, zkoušet různé věci, které budou nebezpečné, protože třeba do té doby neměli vůbec příležitost si na to nebezpečí sáhnout. Takže já moc děkuji za tenhle dotaz, protože to je přesně trošičku jiné téma, jo, a je pravda, když o tom takhle mluvím, že to vypadá, že o ty děti jako pečujeme a všechno jim dáváme. Ne, je to ano, já tě miluju, já k tobě budu přistupovat citlivě a pokud mám já negativní emoce k sobě, jdu opečovat samu sebe, ale neznamená to, že naše děti nejsou vystavované diskomfortu. To si myslím, že je pro jejich vývoj naprosto zásadní. Tak, je tam ještě nějaký dotaz? Nie sú tam ďalšie dotazy, takže môžeme sa posunúť ďalej. Takže 7 až 14 u těch holčiček. Hodně důležité, protože oni začínají nám holčičky dneska strašně brzy dospívat. Mnohem rychleji než kluci. A opravdu se setkávám s holčičkama nebo se slečnama v podstatě, které menstruují v 9 letech. A ty maminky za mnou občas chodí, kdy těm dcerám, jo, jak vlastně s nima máme komunikovat o tom dospívání, jak k ním máme přistupovat, co jim máme říct. Já si myslím, že mluvit o intimitě, o sexualitě, o všech těch tématech máme mluvit už v tom období 0 až 7 let. A to zase takovým naprosto otevřeným způsobem. Ty děti se často ptají, už třeba ve 3 letech, přesně maminko, jak se miminko dostalo do bříška, nebo jak se to miminko narodí. A my tady máme na nás, to je takové jako zvláštní, že my máme tendence jim třeba neodpovědět, nebo říct, protože oni se třeba zeptají, že jo, v plném autobusu, nebo ve vlaku, nebo prostě před někým, před kým se vám o těchto věcech vůbec nechce mluvit. Ale oni nás testují. Oni nás testují, jestli my jsme jako komfortně v tom tématu. A pokud my v tom komfortně nejsme, tak my jim to předáváme. A oni velmi rychle ucítí, aha, já jsem maminku nebo tatínka vyvedl z komfortní zóny, oni se tady necítí jistě, tak já už se radši nebudu ptát, jo, nebo mně tohle vlastně taky není příjemné, když já se ptám a maminka se tváří, jak kdyby jí ulítli včely, vůbec neví, co má odpovědět a je z toho úplně pav. Takže naučit se dětem odpovídat jasně a jednoduše, jo, to neznamená, že když se dítě zeptá, jak se miminko dostane do bříška, že mu musíme vykládat o celé sexualitě. Jak se miminko dostane do bříška? Úplně jednoduše. Tatínek má semínko, maminka má vajíčko. To semínko a vajíčko se propojí a vytvoří se u maminky se propojí a vytvoří se u maminky miminko. Je fajn třeba tam pojmenovat, že maminka má v bříšku pokojíček a pokojíček se jmenuje děloha a v tom pokojíčku to miminko má všechno, co potřebuje, aby mohlo růst. A dneska už je i spoustu takových kratičkých různých videí a příběhů a knížek na tohle téma. Takže bych moc prosila, jestli je to jenom trochu možné, nezavírat dětem tohle téma, už když jsou maličké, protože oni už se potom třeba nezeptají. Možná, že už nedostanete další příležitost. A pokud zrovna nemůžete nebo opravdu nechcete odpovědět, tak řekněte,
To je hodně zajímavé téma, nebo to je fakt super otázka. Moc díky, že jsi mě teďka na tohle ptáš. Já ti na to odpovím večer. Uděláme si na to čas a já ti na to odpovím. Trochu se vystavujete tomu, že když večer přijdete, že ono řekne, já už to slyšet nechci, nebo vás pošle do háje. ale dopřejte tomu ten čas a ideálně odpovězte hned nějakým úplně jednoduchým způsobem. Protože vy jim potom nezavíráte téma sexuality a obrovsky vám to pomůže v období dospívání, kdy ty holky, teď budeme mluvit opravdu o holkách, zejména třeba v těch 12-13 letech, tak vy se řeknete, tak teď jí všechno řeknu a ona vám řekne, je to jako vůbec nezajímavé a už vůbec to nechci slyšet od tebe, jo, protože to je trapas. A ještě, jestli jste viděli takovou tu pohádku v hlavě, jo, jak tam různě pracují s těma emocema, svítí ty světýlka, tak to se přesně děje, když máma řekne 11-leté dceři, miláčku, potřebuji si s tebou promluvit, jo, tu, přijde červené světla, všechno se zavře, ta dcera nepobere ani slovo, vy se tam něco snažíte ze sebe dostat a je to úplně k ničemu, protože to vlastně víc zavírá ten váš vztah, než by to otvíral. Takže pracujte na tomhle, na té otevřené komunikaci od raného dětství a obrovsky vám to pomůže k těm tématům i v dospívání a v dospělosti, protože když ty děti budou zvyklé, že můžou opravdu ze vším přijít a na všechno dostanou odpověď, které budou schopné rozumět, tak oni přijdou zas. A je to moje zkušenost a to moje dcera mě jako zásadně odmítala v tom období dospívání, ale vlastně to, co s ní teďka vyrostlo, už vidím ten, vlastně už vidím tu práci, která zatím je, tak vyrostla v sebevědomou ženu, která se nebojí mluvit o svém ženství a já jsem na sebe hrdá, že se mi to podařilo a bylo to opravdu o tom se nebát tyhle témata otevírat. Takže 7 až 14, tam začíná to období dospívání. Někdy se říká, že začíná až v 11, v 12 letech, ale u těch holčiček je to poměrně brzy, protože se připravuje už ten hormonální systém a může se stát, že už v tomhle období se třeba u malých holčiček objeví výtoky. Jo, jsou to, což maminky může vyděsit, protože můžou mít pocit, že je něco špatně, že pro boha tohle jako se ještě nemádí v tomhle věku, když je to pořád ještě moje malá holčička. Ale ono se tam už připravuje to tělo a ten hormonální systém a vlastně naše děloha má děložní čípek a ten děložní čípek je uzavřený a on je zavřený takovou hlenovou zátkou. A ta hlenová zátka, ona pokud mi potom nám přichází měsíčky, nebo i pokud jsme plodné v ovulaci, tak ta hlenová zátka se rozpouští a projevuje se to ve formě sekretu. My tomu říkáme výtok, tak trochu jako není to úplně dobrý výraz, protože ten výtok máme spojený s něčím negativním, s něčím, co je špatně. Ale ten sekret, ten děložní sekret je naprosto součástí našeho ženského zdraví a pokud bychom ho neměli, tak bychom nemohli mít děti. A zase spoustu mýtů koluje, já říkám, tohle já bych nejradši říkala, když stoupím do tramvaje, jo? Takhle jako informovat ty ženy, protože já jsem třeba dělala rozhovor s jednou gynekoložkou z Brna a ona mi říkala, že v době, kdy ještě studovala na zdravotní sestru a dneska už je úspěšná gynekoložka, má svou ambulanci v Brně, tak oni měli přednášku o gynekologii od nějakého docenta a on jim tam řekl, že žena pokud je zdravá, tak nemá žádný výtok. Čím stigmatizoval všechny ty holky, že jo, ty slečny v té aule nebo v té třídě, protože pokud je žena zdravá, tak má tady ten děložní cervikální sekret a je nezbytnou součástí našeho života. A my se často právě u těch holčiček vyděsíme v tomhle období třeba těch 7, 8, 9 let a často jim způsobíme i takové jako trauma z toho, že je vezmeme třeba na tu gynekologii nebo začneme to řešit a pro ně to může být obrovsky nepříjemný zážitek. Jo, zase můžeme to opečovat, můžeme, jo, najít zase, jestli gynekolog, tak rozhodně dětský gynekolog, komunikovat to, vysvětlovat to, hodně se ptát i toho lékaře, jo, když už by se skutečně dělo něco špatně. Ale většinou ty výtoky, pokud nesvědí, nepálí, nezapálí,
páchají, neobtěžují tu naši holčičku, tak to neřešme. Jo? Maximálně si můžeme zaměřit na to, jakou má stravu. Jo, vzít to spíš takového komplexního, jestli třeba má hodně mlíka, hodně cukru, tak to může způsobovat právě tady tyhle nějaké infekce. Ale pravděpodobně to taky nemusí znamenat vůbec nic, než to, že se aktivuje její hormonální systém a její děložní čípek si začíná zvykat na to, že ta hlenová zátka se začíná rozpouštět a zase se začíná zavírat a může mít, už začíná být vlastně cyklická nějakým způsobem a už může mít tady tyhle projevy jejího budoucího ženství, její budoucí plodnosti. Takže to hodně ráda říkám, abychom se vyvarovali pak nějakých zbytečných vyšetření a našim holčičkám i nespůsobuje nějaká zbytečná traumata, protože to může být úplně normální, úplně v pořádku. Tak, tady je téma těch emocí. A my máme ty naše děti od těch 7 do 14 let učit, jak pracovat se svýma emocema. A pro holky je to, pro kluky taky, ale pro holky je to super důležité, protože žena je emoční většinou víc než muž, pokud nejsme nějakým způsobem od sebe úplně odpojené. Je to vlastně ta emocionalita, je součást našeho ženství, je to taková ta voda, ta hloubka, to plynutí, to, že cítíme, protože třeba Indiáni říkají, že muži ví a žena cítí. A u nás, v naší společnosti, je to, že někdo ví víc, než že někdo cítí. Ale je to úplně na stejné bázi. Prostě muž ví a žena cítí, jo? Ale my to máme samozřejmě v sobě, protože máme v sobě i tu mužskou část, takže my taky jsme ženy a taky i víme. Ale často my se bojíme cítit. A když přijdete třeba k doktorovi a on vám něco nabízí a vy mu řeknete, já cítím, že mě to neudělá dobře, tak on, co vy cítíte, jako, to je prostě úplně jedno, co vy cítíte, jo. Ale to je úplný základ naší jako podstaty, našeho ženství. Pokud my nebudeme využívat složku a i pojmenovávat, že něco cítíme, tak my to vlastně ani nemůžeme naučit naše děti a nemůžeme to ani naučit naše muže, protože naši muži se často učí to, že cítím od těch žen. A můj muž do té doby, myslím, že v životě nepoužil slovo cítím, ale po těch 22 let, co je se mnou, tak už to říká, i když ne úplně často, ale jo, už ví, co to je, protože se to skrze mě naučil, pochopil, že je to taky dobré a že to taky jako vede k pozitivním závěrům a cílům. Takže učit naše holčičky cítit a když oni něco cítí, mají nějaký pocit, tak je vlastně podpořit k tomu, že je to v pořádku, nezhazovat jejich pocity. Jo, já, i když máte pocit, že je to jinak, tak se spíš pozeptat, a jak to cítíš, nebo jo, třeba zeptat, kde máš ten pocit v tom těle. Někdy ty emoce my máme uložené všechny, ne někdy, ale vždycky je máme uložené v našem těle a pokud jich tam máme hodně, tak to samozřejmě pak způsobuje emoce, nemoce. Jo, že to pak způsobuje i nemoce. Takže pokud ty holčičky i zadržují ty emoce, protože chtějí být hodné holčičky, jo, to je úplně nejdrastičtější program, jaký může být hodná holka, hodný kluk. Jo, že vlastně chceme, abys byla hodná. Já se ptám, jo, i třeba teďka náš Jachim přijel. Mami babička říkala, že jsem hodný kluk. A já říkám, a co je to lásko hodný kluk? Co to je? Zkus mi říct, co to znamená. A on, já nevím, co to vlastně je hodný. Tak asi, že se, jo, a začal to popisovat, že se třeba usmívá nebo něco. Já říkám, to je všechno v pořádku, že se usmívá, že máš radost, to je super. Ale rozhodně nemusíš být hodný. Takže a ten program hodná holka, hodný kluk, právě když pracuju třeba ze stíny, tak to je velmi častý program, protože my máme pocit, že budeme milovaní jenom když budeme hodní, když budeme dělat to, co od nás ti rodiče vyžadují a máme dvě tendence, buď být hodní nebo být rebelové, ale obě tyhle tendence jsou hraniční. Jo, to znamená, ubližují pak nám samotným. Hodná holka je
To, že jdeme dovnitř, že si to všechno uchováváme v sobě a nedáváme, neprojevujeme se. A rebel v tom krajním způsobu je zase destruktivní, protože si ubližujeme, jo? Jdeme pak už i proti sami sobě. A v tomhle období 7 až 14, tam se to hodně aktivuje. To, jestli jsem hodná holka, nebo jestli jsem rebel a jestli mám v té výchově nastavené ty hranice správně, anebo jestli tam musím jako poslouchat a nemůžu se projevit. Takže tady se to hodně potom pozná. A jak se to pozná? Já jsem to teďka zrovna říkala tomu mému synovi, protože on je zrovna v tomhle období, ten nejmladší, má teďka 9. A jsem si začala všímat, jak on se, a samozřejmě to bylo i u dcery, ale tehdy jsem si to možná ještě tolik neuvědomovala, jak teďka už u té třetí zkušenosti jsme pořád moudřejší mámy, že vlastně jsi takový miláčci ty naše děti, že? Zhruba do těch 7-6 let, takový jako jo, ňuňánci a většinou to ještě jako spolu hezky zvládáme, tak jsou tam třeba emoce, pláč a tak dále, ale pořád jsou to takové ty naše děti a oni najednou přijdou do toho období a třeba těch 9 let je úplně zásadní, to třeba ten Waldorf to má hodně hezky pojmenované, že ty děti zažívají jednu z největších krizí nebo jako osobnostních krizí našeho života, je zhruba 9 let a my se tam vlastně identifikujeme jako osobnost, takže se začínáme vymezovat vůči rodičům. To je to, že se učíme jakoby dozrát ve zdravou, silnou osobnost a první, kdo jsou na ráně, jsou naši rodiče. Takže my se potřebujeme jako vůči ním projevit, nějak vyhranit. A tam začínají takové to opravdové odmlouvání. Já to neudělám. Jo, běž třeba v rámci školy, já to dělat nebudu, já tohle prostě ne a třeba je tam takové to období, kdy to dítě nikdy neřekne ano, když řeknete cokoliv, tak vždycky ne a ten rodič z toho je k zešílení, protože jako potřebuje, že jo, aby to dítě kooperovalo, chce ho přizvat do té tvoření té rodiny, tvoření té komunity, toho, že je nám spolu dobře, do toho se musí přidat všichni účastníci rodiny, nejenom rodiče, to tvoříme společně a my to hodně děti učíme, ale v tomhle období oni se začnou vyhraňovat a já jsem mu říkala, jsem si s ním tak jako sedla a říkám, jaj, ty teďka procházíš takovým specifickým obdobím, že jo, ty jsi byl takový chlapeček, který nám všechno jako, jo, že jsme nám bylo spolu pořád dobře a bylo to jako hezké, tak jsme si vycházeli vstříc a najednou začínáš růst do toho, že jsi individualita, že jsi ten Jáchym, že jsi ten kluk, ten chlapák, budeš brzo a začínáš nám říkat ne, začínáš nám odmlouvat a pro nás je hrozně náročné to najednou z toho chlapečka, z toho dítěte vidět tu osobnost, protože je to jiné, my z toho taky jako jsme konfrontováni s nějakou změnou, s tím, že to je pro nás náročné a pro tebe je to taky obrovsky náročné, protože když jsou ty děti malé, tak my je chválím za to, že se usmáli, že mají první zoubek, že udělali bobeček, že prostě snědli polívku, za všechny jsou chválené, prostě jsou úžasné a v tomhle období od těch 7 let tam přichází obrovsky často kritika už. Najednou, jo, jak to, že tohle neumíš? Teď už jsi velká holka, teď už jsi velká holka, tak se prostě tohle už musíš umět, ale tohle se musíš postarat. A pro Boha, jak, jo, přichází tam větší kritika. A ty děti se můžou začít vnímat, že jsou nemilované. Jo, jak, jo, protože předtím přece bylo všechno v pořádku, já jsem dělala všechno správně a najednou mě ty rodiče nemají rádi, protože teď už dělám všechno špatně. A já jsem mu říkala, tomu Jáchymovi, a když my máme pocit, že třeba něco neděláš dobře, nebo bys mohl dělat líp, nebo jo, tě vedeme, že třeba bys mohl mít nějakou větší zodpovědnost. Neber to, že tě nemáme rádi, my tě máme rádi, ale my vlastně přenastavujeme v tomhle výjimečném velkém období pravidla, aby jsme mohli spolu fungovat a aby nám spolu mohlo být dobře. A když to těm dětem zase takhle hezky pojmenujete, jo, že je možné, že se budou častěji
setkávat s kritikou. A to nejenom v domácnosti, ale i ve škole a jo, ve společnosti, třeba i u rodičů, u prarodičů teda, a třeba i u strýců, jo, u někoho, kdo, s kým přichází do kontaktu, protože my najednou máme vyšší nároky na ty děti a oni se pak můžou cítit v tomhle nemilované. Takže je super jim to pojmenovat. Jo, ty z tebe roste dospělý člověk, který má nějakou zodpovědnost a je možné, že v tohle dobu na tebe budou vyšší nároky. Pojďme se o tom prostě bavit. Jo? Když ti to bude moc, pojď nám to říct. Když to na nás bude moc, tak ti to taky řekneme. Takže dá se to opečovat. V těch 9 letech je to často, nám se fakt stala až taková věc a já jsem tehdy byla obrovsky vděčná, že kolem mě byla právě komunita z té valdorské školy, že mě podpořili, protože náš prostřední syn, i když je to o dcerách, ale už to je prostě jedno. Tady ten 9. rok víceméně u těch kluků i holčiček podobně a bude dřív nebo později. Jo? Zhruba je to ten 9. rok, někomu to může přijít v 7. U těch holčiček klidně dřív a u těch kluků zase to může být klidně později. Tak se nám vlastně, oni se jako vymezují a zkouší ty hranice, kam až jako můžou dojít. A nám se stalo, že jsme byli pozvaní do školy, že náš syn vlastně v těch, no, myslím, že měl 9,5 nebo možná k 10 letem, že šikanoval postiženou spolužačku, což pro nás bylo teda něco jako úplně šíleného, protože mám pocit, že máme nastavené jako hranice, že jo, jako laskavosti a péče a tady těhle věci docela vysoko a najednou náš syn šikanuje prostě nemocnou spolužečku, takže to pro nás byla fakt rána a já jsem chvilku jako propadla do zoufalství, pro boha, co z toho dítěte vyroste, když se takhle chová. A byli jsme pozvaní, on chodil do klasické základky, takže tam s těmahle věcma nepracovali a bylo to pojmenované jako, že prostě je to velký přešlap a jako co s tím budeme dělat. A já jsem se z toho fakt, já jsem si dovolila, to bylo zajímavé, ale i pro něho asi hodně důležité. Já jsem fakt jako plakala v té třídě, kde seděla ta ředitelka a ta zástupkyně a já jsem a vykládali celý ten příběh a já jsem si dovolila, že mi tekly slzy, že? A on tam byl ten syn a že se mu je ukazovala, že to jeho chování opravdu způsobuje tyhle emoce a tohle zranění a to nejenom té spolužečce, ale vlastně potom vlastně široké jeho rodičů spoustu lidem a ho to nějakým způsobem vedlo k těm hranicím a k zodpovědnosti to, a toho, to je učíme, ty naše 3 děti pořád, že jestli chtějí být samostatné, jestli oni už chtějí být dospělí, že jo, už chtějí všechno dělat jakby podle sebe, tak si za to taky musí nést zodpovědnost. A tohle bylo jedna z chvil, kdy on si vlastně sáhl na to, že když udělá něco, co není hezké, tak si za to musí nést odpovědnost a že vlastně může zranit i své nejbližší, i lidi, které má rád. A myslím, že to byla pro něho hodně důležitá lekce a i pro nás zase tyhle ty momenty, jakoby těžké v té výchově, jsou úžasné, ty krize ve výchově jsou úžasné příležitosti k tomu, abychom přenastavili pravidla a hranice toho spolužití. Protože je třeba, oni většinou vytáhnou, že je potřeba něco dalšího pojmenovat. Takže proto vřele doporučuji ty krize využívat, ne se jich bát, ale využívat i k tomu, abychom přenastavili ten rodinný systém. Takže ten 9. rok tam bývá náročný. Dívenky, slečny naše úžasné v tomhle období většinou těch 7 až 14 dostanou první menstruaci. A to je obrovská změna. Pardon, já do toho vstupím, protože už tu máme dlhší čas dotaz. Ano. A že přes menstruaci už se zase dostaneme myšlenkami i nám. Tak já ještě vrátím chvilku myšlenky k pochvalám. Skvěle, děkuju. Řešíme tu doma otázku pochval, chválení holčičky tatínkem. Jakým způsobem, jak často? Je lepší chválit za splněný úkol, způsobem toto se ti povedlo, spíše než ty jsi nejšikovnější na celém světě? Jakou roli v pochvalách hraje tatínek a vztah jinakosti, jinakost vztahu otec-dcera proti vztahu matka-dcera? Děkuji.
Děkuju. Děkuju právě, proto jsem tak vděčná za vaše dotazy, protože to jdeme do té hloubky. Jo? Já povídám nějaké základy, ale díky těm dotazům se můžeme dostat do té hloubky, takže moc za to děkuju. Tohle je zásadní. Táta, dcera je nesmírně důležité a v té chvále opravdu dovolte si, aby ta vaše dcera byla tou princeznou. Ona vám to stejně jednou omlátí o hlavu. Ale o tom si budeme povídat. To je v pořádku. Ale dovolte jí to zažít. Protože pokud mají naše dcery tu fantastickou příležitost a nemají to všechny, zažít ten pocit, že jsou princeznami těch tatínků, že se s nima cítí v bezpečí a cítí se milované a takové jako na prvním místě, tak jakože, tam je samozřejmě partnerka, ale chvíli, tak je to pro ně, oni zažijí ten pocit a oni potom ví, co hledají v tom životě. Takže já si myslím, že ty tatínci si můžou právě dovolit i říct si moje nejúžasnější, si pro mě to nejúžasnější, co mám a fakt jako miluju z celého srdce. A je hezká kniha, teda no, ona není o výchově, ona je o takovým jako celo přístupu a je jako drsná, jmenuje se Chatrč, možná jste někdo četl, někdo viděl i film. A mně se tam ale moc líbí. Tam je potom takové jako rozmluvy s Bohem a ten Bůh vlastně každému říká, tebe mám obzvlášť rád. Ale říká to každému. A my to vlastně můžeme říkat i těm všem našim dětem a i partnerovi. Tebe mám obzvlášť ráda. Rád. A je to taková, dát jim tu jedinečnost a zejména pokud je těch dětí víc a ty děti si můžou připadat, že tu jedinečnost nemají, hodně je to téma třeba těch prostředních dětí, tak tady to pojmenování jim může na chvíli dopřát ten pocit jedinečnosti a určitě jim to může hodně pomoct. Jinak samozřejmě mnohem důležitější než ta chvála je samozřejmě ten způsob. Proč? Protože ta chvála může být způsob manipulace. A pokud ty děti touží, abychom je milovali a my je chválíme, tak oni pak chtějí dělat ty věci ne proto, že je to baví, protože z toho mají radost, ale protože za to dostávají tu odměnu, dostávají za to tu pochvalu, ten příjemný pocit. Takže to není o tom, že naše děti nemáme chválit, ale máme je chválit tak, aby jsme je nemanipulovali. Jo? Když ono něco udělá, je, ty jsi úžasný, že tohle děláš, prostě to říct, jaký z toho máš pocit, že jsi tohle udělal. Jo? Donese vám obrázek a vy řeknete, jaký máš pocit z toho obrázku, jak se ti to malovalo, jak ti v tom bylo. A to dítě řekne, jo, moc super, jako hezké, užilo jsem si to, no tak skvěle, já mám obrovskou radost, že jste stoužili. A u holčiček, prosím, obzvlášť, protože ten jinový systém, my jako ženy, jsme obrovsky citlivé na soutěživost, A pokud ale ten svět a ta společnost a ta škola je obrovsky zaměřená na soutěživost a to je třeba nějaká jedna věc, která se mě u mojí dcery nepodařila, protože já jsem se pak už snažila ve druhé třídě a taky dát do jiné školy, ale tam už měla tak obrovsky aktivovanou tu soutěživost, že já to sice pojmenovávám a nechválím mi za jedničky a jo, i za to její jako obrovskou cílevědomost. Já jí vždycky říkám, děláš to pro sebe, je to skvělé. Pokud tě to baví a máš to dobrý pocit, tak to dělej. Pokud tě to nebaví, měj klidně dvojky nebo trojky. Mně je to úplně jedno, hlavně je to tvoje, jo. Ale snažím se ji nepodporovat v té soutěživosti, protože kluci tu soutěživost mají poměrně zdravou a většinou nastavenou oni ji potřebují zažívat mnohem víc než holky. Ne, zase obecně, jakože to platí na všechny, ale většinou, pokud chceme naši dceru podporovat k tomu, že je ženská a že je jinová, tak se snažíme jí neaktivovat tu soutěživost. Snažíme se jí vést ke spolupráci, k
tomu spolutvoření. A chválit, když už ji chválit, tak za to, že se cítí dobře. Jak se cítíš? Cítíš se dobře? Já mám obrovskou radost, že se cítíš dobře. Jo, tohle umět se cítit dobře, být třeba vyspaná, být najezená, mít dobrou náladu, to je schopnost. To není něco, co dostaneme nebo nedostaneme. To je schopnost, kterou si potřebujeme dopřávat, potřebujeme si ji učit. A když ty děti vedeme tímhle způsobem k tomu, aby si aktivovali schopnost, že se cítí dobře, že jsou šťastné, tak je to skvělé. Ale pokud je vedeme k tomu, aby jako soutěžili, kdo víc toho udělá, kdo víc toho zvládne, kdo bude první, jo, tak u těch holek tak jako dáváme do pozadí tu jinovou, jejich ženskou složku, aktivujeme yang, a tohle jsou ženy, s kterými já se dneska potkávám, které mají 30-40 roků, jsou obrovsky v yangu, v mužské energii, protože jsme byli chválené za to, že jsme výkonné, že jsme cílevědomé, že máme ty jedničky, že se nám daří ve škole. Řekněte si prosím popravdě, pochválil vás někdy rodič za to, že jste odpočívali? Ty si umíš tak úžasně odpočinout, ty jo, to bych chtěla umět. Jo, nebo že jste pasivní, že zrovna neděláte nic. Jo, to je úžasné, že si umíte, že umíš si jako dopřát nic nedělat. Že umíš jenom tak být. To bych chtěla umět. Já jsem to jednou říkala jedné paní v kavárně. A tam byly většina lidí, pracovala na počítači a jela. A přišla tam paní, koupila si kávičku, vzala si knížku a četla si. A já se doma stala toho stolečku s počítačem. Šla jsem za tou paní a říká, vy jste úžasná, že si tohle umíte dopřát. Si prostě dát kávičku a knížku a užít si tu kavárnu jenom pro sebe, bez toho, aniž by se tam musela pracovat. Tak jo, to je to podporovat to jinové, to ženské v nás. Takže chvála ano, ale aby nevedla k manipulaci a k soutěživosti. Takže dávat si na to pozor, to jde to cítit. Je tu ještě jeden dotaz, se objavil. Já len povím, že je zhruba 6:45 a hodně v pláně jsme mali, že okolo 7 budeme končit. Máme tu zkušenost, že potom už právě rodiče odcházejí ukládat děti a mají prostě svoje povinnosti. Tak možno, aby sme to, keď tak akoby oficiálne od tej 7. ukončili, a pokiaľ budete mať ešte chuť a čas, tak môžeme pokračovať akoby v nejakej neoficiálnej časti, to už nechám na vás. A vrátim sa ešte sem k tomuto dotazu. Jak pomôcť zvednúť dieťati sebevedomí, pokud sa bojí projeviť? Ďakujem. Tam by mě docela i zajímalo, kolik je jim let, protože ono se to i mění. Jo, že třeba děti do těch 7 let to sebevědomí, některé zase mají velké a pak najednou přijde to období 7 až 14 a najednou se stydí, bojí se na něco zeptat, a naopak zase děti do těch 0 až 7 jsou třeba stydlivé, bojí se projevit, a přijde ten 7-8 rok a máme vyměněné dítě extroverta, který tam se objevilo, je to holka let. Nějaká zpráva, ale let nevidíme, kolik je let. Takže to by, jo, 15. Tak to už je něco jiného. Tam samozřejmě ta podpora k tomu sebevědomí už je vhodná, protože je to období, kdy my těch 14 až 21 let, kdy opravdu máme jít do toho světa a ukázat, co v nás vlastně je, nebo začít objevovat, co v nás je, abychom ideálně v těch 21 letech mohli být úplným dospělým člověkem, což se nám samozřejmě málo komu podaří, ale třeba našim dětem už se to dařit bude, pokud budou mít laskavou péči. A jak podpořit těch 15. Asi by mě zajímalo, kdyby se, tam bych možná potřebovala k tomu víc informací, protože co to je vlastně sebevědomí, co to je, pokud se bojíme, ono totiž pokud je introvert, jako že se opravdu to dítě narodí jako introvert, tak my po něm ani nemůžeme chtít extrovertní chování. Pokud je introvertní slečna, tak je možné, že je to její dar. A je možné, že má v sobě vysokou citlivost, vysokou míru citlivosti,
a ona si potřebuje ty věci zpracovávat mnohem víc v sobě, než je prezentovat navenek. A ti znásilnění, teď to říkám fakt jako silné slovo, znásilněných introvertů je hrozně moc. Jsou to děti, které jsou přirozeně uvnitřněné, přirozeně citlivé, ale protože je na ně tlak, aby byly sebevědomé, aby se měly projevovat, aby se měly prosadit v tom životě tím yangovým zase způsobem, jo, tím ohnivým, tím zářivým, tak jim můžeme ubližovat. Jo. Oni pak jdou jakoby za sebe, nebo vlastně musí potlačit sami sebe. Takže jestli je ona přirozený introvert, přirozeně uvnitřněná, tak ji naučit se projevit tímhle uvnitřněným citlivým způsobem. To znamená vědět k tomu, aby uměla sebe projevit třeba skrze obrázky, skrze hudbu, skrze tanec, skrze různé jako jiné způsoby, než to, že bude někde mluvit a bude se cítit sebevědomě, že se někde prosadí a že bude vidět. Je to tím uvnitřním způsobem. Ona může být hluboce sebevědomá a může být velkým přínosem pro společnost, pokud jí to nebude vzato nebo násilně nebude vedena k tomu, aby se projevovala jinak. Takže to mi tam teďka přichází, každopádně to může být trošku jinak, takže jestli jsem se netrefila, tak se klidně ozvěte. Něco nám tam... Já len poprosím někoho, kdo si zapol mikrofon, aby si ho zase vypol, aby se nám tam neozývaly zvuky. Děkujem. Tak já jsem dneska říkala, co tady pro boha budu 2 hodiny říkat. A když mě oslovovala Zdeňka, že to trvalo minule asi 3 hodiny, říkala, nebo 5, nebo kolik to bylo minule, nějak dlouho, ta výchova kluku, tak jsem říkala, no, tak to ani náhodou a teď mě to bude chybět ten čas. Tak je to legrační. Je to prostě obrovský široké téma, opravdu by se na to dalo povídat několik hodin. Ale já teďka fakt, co potřebuju nutně pojmenovat, je v rámci výchovy dívek to období dospívání a to si myslím, že by měly slyšet i maminky dcer, které jsou maličké a mají třeba 3 roky, protože nikdy není dost zavčas, aby jsme se tyhle věci dozvěděli. Zase čím otevřenější prostředí nastavíme v té naší rodině komunikace, tím jednodušeji tím projdeme. Období dospívání je fantastické období. Je to jako kdyby jste těch několik let těm dětem lepili nějaké krásné zrcadlo, v kterém oni se mají uvidět v tom období dospívání, jak jste jako vypiplali a jak vyrostli a jak jsou už jako velké. A oni v tom, a vy jim předáte to zrcadlo v tomhle období, třeba v těch 12, 13 nebo v tomhle období prostě dospívání, tak oni to velké krásné zrcadlo vezmou a praští s ním o zem a rozmlátí ho na 1000 kousků. A to je přesně ten stav, kdy vy máte pocit, že jste do toho dali strašně moc energie a že je to k ničemu. Ale to je naprosto zdravý způsob. Tohle je potřeba tímhle projít a ty děti tím prochází právě proto, aby se od nás mohli odpoutat. Takže oni to dělají proto, když to zrcadlo rozbíjí, aby si mohli z něho vybrat jenom ty střípky, které budou skutečně, skutečně pro ně dobré a které jim budou v životě skutečně pomáhat. Ne ty, co vy si myslíte, že jim budou pomáhat nebo že jsou pro ně dobré. A oni si začnou od téhle doby lepit svoje vlastní zrcadlo. A to v něm se uvidí až někdy na konci svého života uvidí. Jo? Budou si prostě skládat svoji vlastní mozaiku života. A tohle je pro nás velmi bolestivé. Já dělávám přechodové rituály pro dívky. Je to takový buď jednoden nebo víkend od dívky k ženě. A my tam děláme průchod, že ty dcery prochází tunelem maminek a přestřihávají niť, což je taková jako právě to napojení na tu maminku. A teď ta máma brečící, prostě dojata, dává dceři tu niť a tahne ji přes ten tunel, stoupne si na druhou stranu, ta dcera stojí a má ty nůžky.
a většinou naprosto z lehkostí přestříhne a nemá s tím vůbec žádný problém. A ty mámy tam, ona se ani nezamyslela, jestli to skutečně chce. Jo, a je to vlastně obrovsky silné a jsou tam emoce. Ale ty dcery jsou většinou rády. Je, díky Bohu, konečně se těch rodičů můžu odpoutat. Tohle je velmi zdravé a vždycky to zažijeme. Nebo já doufám, že to většina z nás zažije. Přestříhnout tu pupeční šňůru, přestříhnout to pouto a pustit ty děti. Protože jestli to neuděláte teď, v těch 14, 15, někdy i dřív, tak to budete muset udělat později. A nebo to budou dělat ty děti, jak já teď dělám právě v těle ženy, ten rituál menarche, ale pro dospělé ženy. Tak oni se vlastně odpoutávají od těch rodičů ve svých 40, 45, 35 letech. A je to obrovsky dojemné a bolavé, protože my, pokud se neostříhneme od těch rodičů, my pokud se s nima potkáme, tak se budeme chovat pořád jako děti. A víte, jak poznáte, že jste se neostříhli od těch rodičů? Že přijdete k rodičům a do hodiny máte emoce na 150, jo? A já můžu s rodičima být tak akorát den a pak už prostě nemůžu, jo? To je přesně tam, my si totiž aktivuje se tam to naše vnitřní dítě, naše vnitřní zranění a pokud my tohle nemáme zpracované, tak naši rodiče to z nás umí prostě vytáhnout během 5 slov. Nějak nás kritizují a jsme tam. Jsme malé dítě, brečící, naštvané, agresivní, chceme se prostě prát nebo něco udělat a nevíme vlastně co, nemáme nástroje, protože jsme dítě. Takže tohle obrovsky povzbuzuju k tomuhle, s tímhle pracovat od rodičů, se odpoutat v jakékoliv fázi, pokud se to neudělali v dospívání, tak to udělejte teď. A pomůže vám to ty rodiče potom vidět jako samostatné myslící, cítící bytosti, které si můžou dělat, co chtějí, je to jejich věc a vás to nemusí zraňovat. Tohle je přístup zdravého dospělého člověka. A takhle my se potřebujeme od těch rodičů skutečně odpoutat. A takhle bychom to měli mít ve 21. A my to kolikrát nemáme v 60. Takže vřele doporučuji na tomhle začít pracovat. A my těm našim dcerám tohle můžeme umožnit, protože to už dneska víme, dneska už se o tom mluví. Umožnit tohle odstříhnutí se od nás a dovolit jim tu cestu. Aby měli svoji. Já si pamatuju, když jsem dělala rituál se svojí dcerou, ona dostala první menstruaci ve 14 letech a já jsem si velmi přála, aby prošla tím rituálem, ne pro ní, ale pro sebe, protože já jsem ho potřebovala. A ona samozřejmě, že jo, dospívající, tak asi řekne mámě, jasně mami, já chci ten rituál. Ne, řekla v žádném případě, na mě nechoď s tím, že budeme dělat nějaký rituál. Jako to nechci ani slyšet, jo. Já vím, že to je tvoje, prostě ty jsi jako bláznivá čarodějnice, ale prostě vůbec s tím na mě nechoď. A já už tyhle miluju, takže mi už to vůbec si to neberu osobně, takže když s tímhle na mě přijde, tak já to beru jako výzvu, super, to znamená, že mám najít způsoby, jak to uděláme jinak. No a ona za půl roku přišla s tím, že chce kreditní kartu. Říkám, tyjo, kreditní karta, to by byl hezký dárek menarche rituál. A ona, mami, to si děláš srandu, že vy takhle budeš manipulovat. Já říkám, to není manipulace, já to nutně potřebuju k tomu, aby byl ten náš vztah zdravý, abych tě mohla pustit. Takže jestli chceš kreditní kartu, dostaneš ji k rituálu menarche. Ona říkala, dobře, tak jo. Takže tak mi to pro mě nachystej, ale nechci tam žádné ty tvoje jako kamarádky a 1000 lidí a všechno to, jak já jsem si to představila. A ona taky, ona třeba v 11 letech měla připravenou svoji oslavu menarche, takže měla deníček, měla tam vypsané, koho pozve, jaké chce šaty, jaké chce boty, jaké chce dárky, jak to chce prožít, jo, ale ve chvíli, kdy ta menstruace skutečně přišla, tak už byla úplně někde jinde. A to je v pořádku, to prostě patří k tomu vývoji a my si to zase nemusíme brát osobně. Takže jsme tam byli spolu a já jsem ji provedla tou oslavou toho jejího dospívání. A pro mě to bylo obrovsky silné, protože tam byl moment, kdy já jsem i vlastně odevzdala vyšší matce. Já jsem si přivezla takovou posvátnou vodu Garabandalu
A tak jsem jako na ní stříkla. Ona se samozřejmě, mami, probová, co to zase děláš? A já jí říkám, Amálko, já tě odevzdávám jako vyšší matce, tomu, kdo je tvoje skutečná máma. Já jsem ti dala tělo, ale já nejsem tvoje máma, protože tvoje máma je mnohem vyšší bytost, je prostě univerzum, je nekonečná láska, je bezpodmínečná láska. Já tě nemůžu ochránit, já nemůžu určit tvoji cestu, to už není v mojí kompetenci. A tohle říct, to pro mě bylo tak obrovsky silné, takhle jako pustit na tu její cestu, že bylo to pro mě hodně důležité. Nějaké úrovni i pro ně, i když to samozřejmě rozhodně mě neřekla, mami, ty si úžasná, že jsi pro mě udělala tuhle oslavu. Ale ani jsem to nečekala. A zajímavé bylo, že asi do týdne ona dostala nabídku odcestovat a studovat v zahraničí a najednou jsme byli fakt konfrontovaní s tím, že nám třeba odjede na rok pryč a i když se to nakonec kvůli koroně neuskutečnilo, tak vlastně to přijetí toho, že ty dcery opravdu potřebujeme pustit a že je ten čas, tak byl silný a doporučuju si tohle zvědomit. A cítila jsem, nebo viděla jsem, že tam naskakovaly nějaké dotazy. Ano, chtěla bych se zeptat, jak připravit dceru na první menstruaci. Děkuji. Mm-hmm. Super. Tak zase, připravujeme dcery na první menstruaci už v období 0 až 7 let, jo? Opravdu už úplně hned od začátku mluvit o tom, nebát se my mluvit o naší menstruaci, o naší cykličnosti, o tom, že používáme nějaké menstruační pomůcky. A pokud my všechno budeme mít schované, jo, jak se to často děje ve skříňkách, nikdo o tom neví, pro Boha, jenom nenechat někde, já nevím, menstruační vložku, to je největší trapas a máme vlastně obrovský, já říkám, protože tohle je velké moje téma, tak já říkám na těch školách, holky, co, když jdete kupovat třeba toaleťák, máte s tím problém? Oni ne, úplně normálně kupujeme toaleťák. A říkám, a co papírové kapesníky, máte s tím problém? Ne, normálně papírové kapesníky. A říkám, a víte, na co se to používá, toaleťák? Víte, na co se používají papírové kapesníky? Nepřipadá vám to nechutné? Ne, tak je to normální. Já říkám, no a co kupovat menstruační pomůcky, co vložky? Oh, no to je trapas, to my máme schované někde pod rohlíkama v košíku a nikdo to nesmí vidět. A já říkám, no a jaký je rozdíl mezi toaleťákem a vložkama? Jo, je to úplně stejná hygienická pomůcka. Kdo vám řekl, že je tohle dobře a tohle se může ukazovat a tohle je špatně, tohle se ukazovat nemůže? A ty holky nad tím přemýšlí a vlastně jim dochází, že to je blbost. Jo, že vlastně je to normální pomůcka, kterou můžeme používat. A naštěstí se to už víceméně děje víc a víc, že už najdeme třeba i na záchodech vedle toaletního papíru i menstruační pomůcky. Tak někdo si nám zapl mikrofon? Já bych som poprosila paní Lenku Kulhánkovou, aby si vypla mikrofon. Děkujem. Tak. Takže vést je k tomu už od začátku, to znamená třeba u nás to byl příklad zase třeba se synem, ale to nevadí, dcera na tom byla úplně stejně. On přišel jednou za mnou s menstruačním kalíškem a měl 3 roky. Maminko, oč není v pipince? Ahoj, jo, že prostě... U nás byly ty menstruační pomůcky úplně běžnou součástí domácnosti, nikdo to neřeší. A on to prostě nějak si jako odsledoval, že jakože to používám a že se to dává do pipinky. A já jsem říkala, no vidíš, já jo, no protože teď nemám měsíčky, tak ho teďka nepotřebuju. Aha, takže si s ním můžu hrát. Říkám, no teď si s ním klidně můžeš hrát, jo, je to takový kalíšek, tak si s ním šel nalévat vodu, jo. A kolikrát právě ta reakce u těch dětí, to velmi často slýchá vám, když se sdílí ty příběhy s těma trapasema, s pomůckama, že třeba je právě nějaký mladší brácha nebo i mladší sestřička a teď najde menstruační pomůcky a teď si to nalepí někde na vlasy a na sebe, že jo, a tampony nosí, já nevím, v nose, nebo prostě jí to přijde hrozně zajímavé, si s tím chtějí ty děti hrát. A vlastně pokud se setkají s negativní reakcí od těch rodičů, takové to je pro Boha, na tohle nesahej, tohle nesmí,
sníž, toto jenom mám tady musí být zavřené. Se vlastně tady z těchto situací učí, aha, to je špatně a my nechceme mamince ubližovat, takže tohle nebudeme dělat, tohle, o tomhle nebudeme mluvit, tohle nebudeme používat. Takže pokud chceme našim dcerám předat zdravou menstruaci, zdravou cykličnost, zdravé ženství, tak musíme zákonitě začít u sebe a mluvit o těch věcech, učit se, si vlastně i uvědomit, jak já to mám. Mám vůbec ráda svoji menstruaci nebo mě obtěžuje, nenávidí mi, je to pro mě pořád náročné a dá se s tím pracovat, dá se to opečovat, abychom tenhle program nemuseli předávat dál, protože je destruktivní. Opravdu jako to, že jsme plodné, že jsme ženy, tak můžeme rodit děti a čistíme se. Je to pro nás opravdu zdravý proces, je to proces našeho ženského zdraví a je škoda, že k němu máme negativní vztah jenom díky společnosti, která nám to takhle jako předkládá. A potom, když jsou ty holky starší a pokud jsme třeba ještě o těchto věcech nemluvili, tak obrovsky doporučuji mluvit ve skupině. Protože jeden na jednoho, máma a dcera ve 13 letech, jako marnost, jak už jsem o tom tady mluvila. Takže oni potom, ti dospívající, mají hodně rádi se schovat za tu skupinu, proto nám se třeba hodně dobře mluví v těch školách, když já si myslím, že tohle téma by mělo být primárně v rodině, ale tím, že to není úplně tak, tak to jako nahrazujem sekundárně v těch školách. Ale aspoň tvořím ty programy pro mámy, dcery, kde se bavíme právě o menstruaci, bavíme se o pomůckách, bavíme se o těchto věcech. A oni jsou ve skupině, oni jsou schované za tou skupinou a připadají si, že na ně není taková pozornost a jsou otevřené a tam se směje, že jo, děláme to interaktivně, takže skrze takovou hru v lese hledají fáborky, odpovídají na otázky a tam na ně pak vytahují v lese ty menstruační pomůcky. Tam skoro vždycky se při té hře objeví nějací chlapi, což je super, tak to pojmenovávám, že chlapi jsou součástí toho, té naší cykličnosti, že tam nesmírně patří a měli by se taky učit o tom, co je menstruace. Dělám i pobyty, máme syny, takže tam to zase kluci uslyší a taky je to pro ně obrovsky přínosné, že najednou se s nimi o těchto věcech někdo baví. Takže, ale v té skupině je to pro ty dospívající mnohem lepší, než když jsou sami, protože oni se smějou, oni si to užijou, předává jim to někdo jiný než trapná matka, ale to jako říkám, fakt, já jsem tvořila ty skupiny i pro moje děti, abych jim to nemusela říkat já, tak jsem vytvořila nějaké setkání a říkali jim to moje kamarádky, jo. Protože oni to prostě ode mě fakt nechtějí slyšet. Pustím něco o dospívání a menstruaci, tak mami pro boha, jako víme, že je to tvoje téma. ještě, že natočili ten seriál Sex Educator, protože to mě konečně zvýšilo laťku, jinak moje děti zásadně nikdy nepojmenovávali, co je moje práce. Vždycky jako říkali jenom, co dělá tatínek. Maminka neprosuje. Že se věnuji těmhle tématům, bylo pro ně vždycky jako nějak velmi trapné. Takže ty skupiny jsou hodně dobré a to neplacené, jo, fakt si to vytváříte spolu, řekněte si super, potřebovali bychom holkám říct tohle a tohle. Pojďme se tři, čtyři kamarádky potkat, pojďme spolu udělat večírek, holky nám něco, já nevím, udělají nějaké koktejly, my něco napečeme, budeme si povídat a otevřeme prostě tohle téma. A můžete to připravit i třeba pro spolužečky vašich dcer. Třeba moje dcera nechtěla ten rituál menarche, jak jsem říkala, tak jsem jí to jako k tomu donutila, ale třeba obrovsky chtěla, aby tím prošly její kamarádky. A když její kamarádky dostaly menstruaci, tak ona je zbalila, přivedla je k nám a řekla, že jim udělám rituál. Takže jsem jim tvořila tam rituál, rychle jsem balila dárečky a předávala jim ty informace o menstruaci a o pomůcích. Těhle věcech, protože ona jim to vlastně chtěla dopřát, jo, přestože to tady vzájem. A buďte moc rádi, když vaše dcera má v tomhle období dospívání nějakou starší ženu, třeba kamarádku nebo tetu. Teď jsme se možná sekli, ne? Je všechno v pořádku? Začalo se to viac sekať. Myslím si, že je to dané tím, že už se ľudia začali odhlasovat, ale v této chvíli to my vás počujeme. Já len využijem tu chvíľočku k tomu, ano. Že
ľudia sa začali postupne odhlasovať, takže ja iba by som bola rada, keby sme to pomaly začali nejak ako uzatvárať. Áno, áno. A my sme medzi tým dali túto dočetu odkaz na vyplnenie akoby nejakého dotazničku spätnej väzby, ktorý my potrebujeme. Je to pre nás vlastne informácia o tom, jak sa vám to páčilo. Už sa tu ohlasujú hlasy, že by stáli o druhý diel, o pokračovanie. Takže i to je možnosť tam samozrejme vyjadriť. Tak ja budem rada, keď nám to, než sa odhlásite úplne, keby ste nám to ešte vyplnili. A budem rada, keď sa nám podarí, ja viem, že menarchie je obrovská téma a môžeme samozrejme na to vytvoriť samostatný webinár, ale ten čas sa nám naozaj chýli ku koncu, tak poďme to skúsiť nejak postupne proste uzavřít. Určitě, určitě. Tak já si myslím, že jsme pojmenovali ty důležité věci. Dneska jsme více se možná věnovali těm menším holčičkám, ale i to je důležité. A můžeme přesně pokračovat v tom, k tomu období 14 až 21, kdy zase můžeme otevřít téma sexuality, intimity, antikoncepce pro dívky, což pro vás taky může být přínosné, i přesto, že máte malé slečny, tak mít ty informace včas nikdy není špatně. A já si myslím, že bylo pojmenováno spoustu informací. Doufám, že vám to bylo přínosem. Byla ráda. A pokud byste chtěli pokračovat stránky přirozená antikoncepce.cz, teď tvořím nové stránky, kde bych se chtěla víc právě věnovat té, já to neříkám výchově, ale růstu s dětma, opravdu tomu, jako té cesty rodiny a cesty partnerství, ale stále mám zatím ty stránky přirozená antikoncepce a tam třeba v těch živých seminářích, tam mám všechny ty živé setkání od dívky k ženě, od chlapce k muži, takže se můžete někdy přidat, jestli budete chtít s vašima slečnama. A pak mám takové online video od dívky k ženě, které právě tam pojmenovávám všechny menstruační pomůcky a vlastně opravdu přípravu toho té menarche. A je tam rozhovor i s mojí dcerou, které tehdy bylo tuším 12 nebo 13, jak ona vlastně vnímala, když třeba dostala svoji menarché krabičku a jak to probíhalo u nás. Takže to najdete taky na těch stránkách, zase v online semináři, na té stránkách Přirozená antikoncepce. Pokud by byl zájem o pokračování, tak jsem tomu otevřená a moc ráda vás tomhle tématu podpořím. Vidíte, že je to mojí vášní. Doufám, že je to znát. To určitě vidíme a jsme za to vděční samozřejmě. Tak už nám tu v čete nabiehajú krásne poďakovania za krásny večer, za veľmi inšpiratívne rozprávanie, pozdravy, to potom ešte možno prečítame, lebo niektoré sú i dlhšie, poďakovania za inšpiráciu a tak ďalej, tak to môžeme potom nechať ešte ako osobne. Tak ja rozmýšľam, jak to teraz tak ako pekne proste ukončiť. Máte nejaký nápad, Katko? Já jsem hodně přemýšlela nad tím dneškem a když se přihlásilo hodně lidí, tak jsem znervozněla a říkala, to jsou velká zodpovědnost, abych opravdu předala to, co vás podpoří. A jestli něco bych chtěla předat na závěr, tak postavte sebe na první místo tím laskavým způsobem, takovým tím potřebuju první já být vyživená a v pohodě, aby mohla být moje rodina vyživená a být v pohodě. A opravdu z nás žen se většinou vyživuje celá ta rodina. Muži zase mají jiný úkol. Takže podporuji nás ženy k tomu, abychom byli vyživené, ale chlapi samozřejmě taky, ti potřebují taky tu svoji výživu. Takže dopřejme si sebe postavit na první místo. Na druhém místo já mám svého partnera, ve kterým chci prožít celý život. A až na třetím místě mám svoje děti. A to neznamená, že jim nechci dát maximum, ale oni jsou jenom půjčené. Já je tady mám jenom na chvilku a já je můžu co nejlépe doprovodit k tomu, aby žili si svoje životy co šťastně, ale nebudu a opravdu nechci s nima prožít jako celý život, že je budu mít na krku.
Takže třeba můj žebříček je, že mám sebe na prvním místě, druhé je to ta péče o to partnerství a o lásku, protože jim tvoříme i tu rodinu a to zázemí láskavou našim dětem. A ty děti jsou na třetím místě. Takže když jsem já vyživená, když je vyživené naše partnerství, mají z čeho čerpat i naše děti. A pak už to jde všechno mnohem jednodušeji. Takže moc doporučuji nastavit si zdravě tady ten žebříček a dopřávat si hodně výživy a hodně péče pro sebe, ať můžeme tu lásku a péči šířit dál. Katko, ďakujeme za krásne povzbudzujúce slova, za krásnu inšpiráciu, hlboké myšlienky. Odráža sa to tu v tom čete, objavujú sa ďalšie a ďalšie poďakovania za inšpiráciu i za to, že niekto si poplakal pri tom popise rituálu odstrihovania sa od maminky a tak ďalej. Takže ďakujeme za to, že ste prijala pozvanie sem k nám, aspoň takto virtuálne. A budeme dúfať, že sa nám niekedy podarí stretnutie i naživo. A my máme samozrejme námet na to premýšľať o eventuálne o ďalšom pokračovaní, čo nie je len o rozhodnutí nás ako organizátorov, ale samozrejme hrajú tú rolu financie a proste ďalšie akoby veci, pretože ten náš primárny zámer je vlastne vzdelávať učiteľov a riaditeľov vlastne v našom okolí a rodičovské akadémie sú samozrejme tiež súčasťou, ale nie sú pre nás primárnou záležitosťou. Takže určite sa budeme snažiť, aby tá spolupráca buď bola medzi nami, alebo eventuálne medzi ďalšími subjektami, napríklad rodinnými centrami a podobne, ktoré sú proste v okolí. Takže ďakujem ešte raz za to, že ste prijala toto pozvanie. Myslím, že teraz hovorím ústami všetkých žien i mužov, ktorí tu boli pripojení, všetkých rodičov, maminiek i oteckov. A jak sa dívam, tak boli tam pripojené i niektoré detičky. Takže ďakujem za to. S vami sa lúčim, priatelia. Môžete sa postupne odhlasovať. Len by som vás poprosila, aby ste nám naozaj vyplnili ten krátky dotazník a my tu ešte chvíľku ostaneme práve, aby Katka mala možnosť si prečítať všetky tie ďakovné odpovede. A teďka tam budete na... Tak, ďakujeme pekne, lúčime sa s vami, dovidenia, krásny večer prajeme. Krásny večer, ďakujem všem. Hezký večer, nashledanou. Nashledanou, děkuji. Ahoj. Nashledanou. Nashledanou. Bylo to super. Nashledanou, děkujeme moc. Děkuji. Nashledanou. Nashledanou, díky. Nashledanou. Nashledanou. Hezký večer, nashledanou. Au revoir. Naschledanou. Zdravím. Paříže, ty. Co? Ta paní byla v Paříži, říká au revoir. Já mám ještě vyřídit, mě přišel e-mail, že se omlouvala jedna z účastnic, že omylem pustila mikrofon. Tak jsem slíbila, že vyřizuju. Jo, děkuju, to je v pořádku. To nějak syn omylem zprovoznil. Já jsem si myslela, že to děti zasáhly. A já se chci zeptat, kde je ten dotazník, nemůžu ho vyhledat? My ho ještě raz dáme. Dáme ho ještě raz do chatu, protože jak jsou tam znova akoby ty poděkovania, tak ono se to tam prekrylo. Tak teraz by se to tam už mala zase mať. A už znova tam naskakujú poďakovania, tak budete musieť trošku možno rolovať. Je, tak dajte vedieť, či ho tam vidíte, alebo nie. Ja potom, niekteří chtěli ešte certifikáty o účasti, tak spolu s tím budu posílat potom ešte znova ten dotazníček. Takže kdo třeba ho nezaregistroval, tak bude ho mít potom v mailíku i s osvědčením o účasti. Výborně, protože ho nevidím. Dení, a môžeš vypnúť nahrávanie už.
Děkuji za připomenutí.